Krásný dobrý zimní večer, vážené posluchačky, vážení posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v hovorech u Klábosnice. Jejíž hostem je Láďa z Kanady, které už jsme tady několikrát měli. Láďo, vítej opět na svobodném vysílači. Zdravím Vítku zpoza louže, zdravím posluchače. Zdravíme taky na druhou stranu Atlantiku a ještě přes celý kontinent, protože Láďa je vlastně v kanadské Britské Kolumbii. To znamená, že minus 9 hodin, že jo, Láďo? Tak nějak, jo. Jo, minus 9. Tak, Láďa tady vystoupí, protože se v Americe a ve Spojených státech toho mnohé děje kolem inaugurace a kolem prvních dnů působení Donalda Trumpa v Bílém domě. Ale v prvním vstupu se přemístíme do Kanady, konkrétně do Quebecu. Všichni už jistě víme, že budeme hovořit o nedávném masakru, který se odehrál v místní mešitě. Zde střílelo duo Alexandre Bissonnette a světe div se Mohamed Khadir. Zkusme se zamyslet, proč se toto druhé jméno v médiích zamlčuje, nebo respektive neoznamuje, neohlašuje. Alexandre Bissonnette, když se tedy vrátíme k té první osobě, Alexandre Bissonnette byl prý tichý, slušný konzervativec, žijící s rodiči na předměstí Cap Rouge v Quebecu, který prý podporoval Trumpa ve spojitosti s registrací muslimů nebo francouzskou národní frontu Marine Le Pen. Ovšem znovu, proč se vedle Alexandra Bissonnetta necituje toto druhé jméno střelce Mohamed Khadir? Tak Láďo, o čem se v souvislosti s touto kauzou píše v kanadských médiích? Takže hned první věc, hned ten den, kdy se to tam začalo dít, tak přicházely první zprávy a podle prvních zpráv svědci říkali, že tam byli tři útočníci a že křičeli Allah Akbar, když stříleli. Toto se v médiích objevilo ještě ten druhý den ráno a během dne jsem si všiml, že to začalo mít, že se to jako jo. Už neobjevovalo v médiích. Ono totiž, já ti předuším, že ty první zprávy bývají nejbezprostřednější a čím dál jakoby ta kauza postupuje, tím víc se jakoby upravuje ta legenda. Že většinou bývají nejpravdivější ty první zprávy v těch prvních hodinách. Přesně tak to bývá, přesně toho jsem si všiml. No, než se stihnou. Ano, ať je to 11, ať to bylo 11. září nebo cokoliv jiného, tak prostě ti první svědkové už potom se nezmiňujou a nebo už si pak třeba někdy v některých případech nepamatujou a podobně. Takže to mě zarazilo právě hned, jsem si říkal, když jsem se na to díval, proč v muslimské mešitě střílí někdo po muslimech a křičí Allah Akbar. Takže první věc, co mě napadla, bylo, oni možná asi ta třeba mešita nebyla tak nějak jakoby správně muslimsky naladěná, jo, že to byli nějací ti normální muslimové a že třeba měli nějaký rozpor s nějakou jinou mešitou nebo s někým jiným, kteří byli ti agresivnější. Mm. Takže tohle byla první věc, která mě napadla, protože jinak by to nedávalo smysl. Nicméně jsem hned potom napsal na Facebook, že mě strašně zajímá, s čím teda přijdou média, když tam někdo vykřikoval Allah Akbar a střílel, s čím přijdou, jakého vyznání byli oni útočníci, jako jo. No, takže druhý den to začalo mizet z médií, ten vykřik jeho, no a potom vlastně přišli s tím, že jenom ten Bissonnette byl střelec, a že vlastně ten Khadir, že ho zatkli omylem, že ten s tím nemá nic společného. Aha. Jo? Takže nevím, jak to pokračovalo včera, protože říkám, dneska je tady ráno, takže jsem vstal, ještě jsem se neměl čas na to dívat, ale poslední zprávy, co jsem četl, tak jsem viděl, že ho prostě jakoby omylem zatkli, že on nic, takže to je úplně jasné, si myslím, a sklouzáváme do spíkleneckých teorií tady tímhle, není to jasné, ale je to zajímavé. Hmm. Jako jo. Takže vlastně ze tří střelců nám zbývá jenom Bissonnette a Allah Akbar už nikdo nekřičel. No možná, že zase přijdou s tím, že zase křičel asi, jo, protože on to křičet mohl. Takže to bude ještě asi velice zajímavé a asi to bude dávat prostor k mnoha spekulacím, zase si myslím, to jejich vyšetřování. Ono to komparativně nebo explicitně lze srovnat právě s tím německým příkladem kamionu 19. prosince, ano. Kdy tam byl taky nějaký Pákistánec, který tam asi rozverně skotačil kolem toho kamionu, kdy ho tam našli.
když tam kamion najel do těch lidí na tom Breitscheidplatz v Berlíně na vánočních trzích a potom toho Pakistánce zadrželi a potom ho pustili, protože prý také byl zadržen omylem. Jak jsem říkal, on tam asi jenom rozverně skotačil kolem toho kamionu a potom zatkli, respektive snažili se zatknout toho Anise Amriho, toho Tunisana nakonec. Jo? Ale taky tam pustili právě nějakého Pakistánce, který byl zatčen omylem. Vždycky, jak se pořád opakuju, vždycky je všechno podle velice podobného scénáře. Je to až pozoruhodné. Možná, že tady tenhle člověk opravdu, ten Kádir, neměl s tím nic společného. Prý tam byl, teda když se v té, nebo někde poblíž, když se tam začalo střílet, a prý vběhl dovnitř a začal hned pomáhat zraněným a najednou viděl někoho s pistolí, pravděpodobně v civilu, to muselo být, říkal, že utíkal proto, protože viděl někoho s pistolí najednou vedle sebe nebo vběhnout do té mešity, tak se lekl, že je to terorista a utekl, nechal zraněnýma a utíkal pryč. Mm. Jo, to je to, jak to vysvětlovali, proč si ho spletli s teroristou, proč po něm šli, proč ho zatkli. Takže nevím, co na to říct, jako pokud on nestřílel, tak určitě zbraň u sebe neměl a první zkoušky, které, když tě zatknou, které dělají, tak ti seberou otisky prstů a když je to podezření, když je tam podezření na použití střelné zbraně, tak samozřejmě dělají zkoušky na tvých rukou, na tvém oblečení po střelném prachu, takže jasně, balistika, velice, jo. Velice rychle, teoreticky jakoby rychle se dá identifikovat, jestli si střílel nebo ne, ale tak zas to je složité, on mohl mít třeba zbraně, ale nevystřelit z toho, ale mohl být jeden z nich. Takže to bylo docela překvapující a další věc byla, že vlastně ještě v ten okamžik, bylo to trochu divné, protože první bylo v médiích, že útočníky policie nemá a pak najednou vidím, že náš ministerský, ten premiér jako Justin Trudeau, takže že hned vyhlásil, že to je nechutný teroristický útok, takže jsem si říkal, OK, tak policie nikoho nemá a útok na mešitu je teroristický útok, kde na to přišel zrovna teďka. No ale potom se zase nějak jako psalo, že teda policie vlastně měla útočníka hned na místě, že ho zadržela a druhý, že se přihlásil na lince 911, což je jako jakoby doba české 158. Takže druhý útočník se přihlásil sám. To měl být, a teď nevím, který z nich to měl být, jestli měli zadržet toho Kadira první a ten Bizonec se měl přihlásit, nebo... Jo, takhle, myslím, že ten Kadir se přihlásil, že zavolal na 911, jo, takže ten, co s tím neměl nic společného, se přihlásil při policii. Takže je to takové nějaké zajímavé, jako jo. Ale... Ještě, že se Justin Trudeau nepovedlo to, že by to vyhlásil, že šlo o teroristický útok, ještě předtím, než se to vůbec stalo, jo. Jo, na to bylo takový pozor, no. Jednak si ale povšimněme, že se bude všude dokola zdůrazňovat do omrzení, že Alexandre Bizonet podporoval Trumpa, když tedy odhlédneme od skutečnosti, že byl Kanaďan, tedy Trumpa jako Kanaďan volit nemohl, protože volby se odehrávaly v USA. A kromě Marine Le Pen z Francie byl mu ještě mohli přisoudit možná i sympatizace KFD v Německu, k rakouským svobodným, k italské lize severu, možná i k české SPD. Prostě takhle se dělá propaganda. Využít, vyždímat do poslední kapky jako citron jednoho šílence a zaneřádit jim, pokud možno všechna protimuslimská hnutí, ať mají neomarxisté radost, že tu máme konečně dalšího kanadského Breivika. Kanadské média jsou totálně, ale totálně jako ty takzvané leftistické teďka v Americe, dá se říct. Prostě kanadské média, ty jedou propagandu, to je úplně neúnosné. Ty jedou všichni jednu notu, to je prostě anti-Trump, jak vyšity, ať je to CBC, ať je to Globe and Mail, což jsou jakoby velké noviny kanadské, prostě všechny noviny zpívají absolutně stejnou notu. Překrucují samozřejmě fakta, využívají všechno. Takový krásný příkladek využívají a překrucují je Keystone Pipeline. Když to chtěl Obama prosadit, tak se tady všude psalo,
jak ti protestující, kteří proti tomu protestujou, hlavně teda ti indiáni, jo, v Dakotě, ale to byli i indiáni tady v Kanadě a podobně, jak jsou prostě, jak stojí v cestě pokroku, jak vlastně ohrožují Ameriku, protože ta Keystone Pipeline, ten ropovod, měl tou ropou vlastně Ameriku udělat bezpečnější v tom ohledu, že bude Amerika méně závislá na ropě z Dálného východu nebo Blízkého. A takže vlastně je to přínosné pro Ameriku a tady tihle protestující jsou vlastně antiameričani. Za prvé a za druhé, ta Keystone Pipeline přinese tisíce a tisíce pracovních míst a práci a tak dále. No prostě a dobře, Obama měl dobrý nápad, tohle je velice prospěšný nápad ekonomicky a tak dále, prostě a dobře, tohle bylo, co za Obamy pěli média. Nějak vynechali to, že ropa z toho Keystone Pipeline neměla vůbec jít do Ameriky, ale mělo to být nakládané na terminálu, teď jsem to zapomněl, jestli to mělo jít do Texasu nebo do Louisiany, nebo kde to mělo jít. Mexickým zálivu a mělo to jít do Středozápadu, ne? Mělo to jít všechno na export do Asie. Tohle měla být ropa na export do Asie. A takže žádná nezávislost na zahraniční ropě. No, takže tohle bylo za Obamy. No a Obama teda nakonec jakoby couval trochu, že Indiány v severní Dakotě mydli lidi po hlavách, stříkali po nich, když mrzlo, vodními děly, že nakonec teda do té Dakoty se vydali američtí veteráni, že je budou bránit, že se tam postaví jako živý štít, takže se to tam pořád takhle nějak jakoby zdržovalo. No a přijde Trump, podepíše exekutivní, já nevím, kdyby se to přeložilo, executive order. Výkonné nařízení. Asi něco výkonné. Takového výkonné nařízení, prostě, že a dobře, že s tou Keystone Pipeline, že se s tím pojede, s tím projektem. No a podívejme se, co média všude v Kanadě a v Americe najednou s čím přišli. Přišli s tím, že Keystone Pipeline, že to je úplný nesmysl, že to vytvoří tak maximálně, teď se to lišilo, některé média říkali 35 pracovních míst, některé říkali 50 pracovních míst. Předtím to byly tisíce, ty samé média psali předtím, že to budou tisíce pracovních míst a najednou jich bylo jenom 35 nebo 50. No a najednou média přišly na to, že to je vlastně velice špatné, že to je velice nebezpečné, že je to velice špatné pro přírodu a tak dále a že to stejně vůbec Americe nepomůže zničit. Jo, to normálně na to hledíš a připadáš si jak Alenka v říši divu. Tady na kanadské straně byli na to už připraveni, na ten ropovod, tady už předtím nakoupili všechno potrubí a tak dále, všechno už bylo vlastně připraveno, bylo to i na těch pozemcích tady naskládáno, jo, takže to museli potom, pak se bavili o tom, že to musí vlastně nějak zakonzervovat, aby to potrubí nezačalo rezavět. Takže kanadská strana byla připravena, ale v Americe se to právě jakoby blokovalo. A jelikož v tom mají peníze bratři Kochovi, kteří jsou vlastně jakoby ropní magnáti mezi spoustou jiných věcí, ti stojí hodně za celou Keystone Pipeline, ti vlastně mají jakoby pronajaté tady ty kanadské ropné písky v Albertě. Oni jsou vlastně jakoby největší pronajímatelé té země, kde se těží ty písky a oni vlastně si tu ropu berou odtamtud. Takže já si nemyslím, že by bratři Kochovi najednou změnili strategii, protože oni to měli vyvážet do Asie právě všechno tady toto. Takže má to nějaký smysl vlastně, když Amerika kupuje ropu z ropných monarchií v Perském zálivu a zase potom budou vyvážet rafinovanou ropu zase zpět do Asie. Co to je za kolečko takový zvláštní? Tomu já teda nerozumím, neže nikdo, tomu rozumí akorát někdo, kdo se zabývá financema okolo ropy, tak by ti to mohl vysvětlit, protože tohle není jasné mnoha lidem. Třeba v Kanadě, Kanada má tady tyhle ty ropné písky, jo, z kterých se vytahuje složitým a dost pro přírodu devastujícím způsobem se vytahuje z těch písků ropa. To jsou písky, které jsou pro, písk,
písek země, která je nasáklá ropou. Oni to vlastně filtrujou ty písky, že tu ropu. Ano, ono se to filtruje, nějak se to pomocí páry a různých přípravků jakoby z toho dostává. Yeah. Je to podle toho, co jsem četl, je to vlastně nejhroznější způsob, nejvíce pro přírodu devastující způsob, jak tady toto vytahovat, tu ropu, protože vlastně vznikají tady velké rybníky takové, nebo nádrže obrovské jezera, strašně toxických látek, které oni tady skladujou a potom se bude řešit, co se s tím bude dělat. Vlastně veškeré divoké ptáctvo a tak dále, které tam přistane, tak to bylo jejich poslední přistání, že? Nehledě na to, že spoustu těch nádrží jako samozřejmě nejsou kompletně vodotěsné, takže to potom prosakuje do země, takže je jasné, co se děje s podzemní vodou. Ano. To je stará známá věc, takže to je strašně, strašně nepříjemný způsob, jako velice špatný způsob těžení ropy. Nicméně, máme toho tady jakoby hodně a věc je ta, že Kanada nemá žádnou rafinerii nějakou větší. A všechno tady toto se vozí do Ameriky, tam do rafinerii bratří Kochu a ti nám potom prodávají Kanadě benzín. Benzín je tady daleko dražší než v Americe. Jo? A každý tady kroutí hlavou nad tím, jak to, že my tady těžíme ropu a máme dražší benzín než v Americe, když to vozíme. No, protože bratři Kochové podle toho, co jsem četl, tak vždycky lobovali za to, aby Kanada žádnou rafinerii nestavila, aby nebyla soběstačná s benzínem, aby to prostě muselo jít všechno přes ně. No a navíc nějaké rafinerie teda tady máme, jo, ale není to právě dostačující na to, aby to zasobovalo kanadský trh. Nicméně, člověk by očekával, OK, do těch rafinerií, které jsou v Kanadě, tak budeme vlastně vozit tu naši kanadskou ropu, protože se to tady těží, že je to jednoduché přepravit. No ale co jsem se dozvěděl nedávno, tak vlastně na východě Kanady jsou nějaké rafinerie, které vozí ropu ze Saudské Arábie. Z jakého důvodu? No já vím, z jakého důvodu. Ono se tomu říká oil for guns. Olej za zbraně. Kanada je druhý největší vývozce zbraní do Saudské Arábie, že jo? Takže si myslím, že tam asi Saudská Arábie platí ropou částečně, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Jo? Takže tohle jsou takové ty nepochopitelné kruhy, jak ty říkáš, co právě proto říkám, že to by ti vysvětlilo asi jenom někdo, kdo se zabývá financema v té ropě a tak dále. A tam jsou samozřejmě ještě další geopolitické zájmy. Takže normálnímu člověku tady toto moc význam dávat nebude. Ono samozřejmě ty překladní společnosti, transportní tankery a tak dále, v tom by taky obrovský biznis. Čili vozit to tam a potom zase zpátky jinou ropu, to je taky částečně jakoby vykrytí financí pro zase jiné společnosti, které se zabývají převozem obrovských galonů ropy, že jo, a tak dále. Ano, je to pravda, mimochodem už delší dobu se ve finančních kruzích říká, že není tankerů k mání teďka, že je vlastně málo tankerů, protože se ropa skladuje prostě na moři ve všech možných tankerech, které můžou najít. Aha. A manipuluje se s tím cena ropy. Drží se s tím cena ropy na určité úrovni, aby nespadla dost hodně, protože za poslední bych řekl 2 roky asi, spotřeba benzínu, spotřeba ropných produktů klesá ve velkém. A v Americe, ať se snaží, jak se snaží pozdvihnout ekonomii, tak prostě a dobře, jeden z ukazatelů je spotřeba benzínu a nafty a ten ukazatel pořád klesá. V Americe se pořád spotřebovává méně a méně benzínu a nafty. Není to tím, částečně to může být tím, že třeba se už konečně začínají dělat trochu ekonomičtější, co se paliva týká, ekonomičtější auta v Americe, ale hlavní věc je ta, že Američani tolik už jakoby nejezdí a nejezdí z toho důvodu, že biznis se prostě už tak neotáčí v Americe. Má to něco v souvislosti s tím, že se prostě pořád ještě dneska nebo do dneška firmy stěhovaly pryč z Ameriky do Mexika, do Asie a podobně, že? Já jsem třeba zrovna včera volal na Acer, komputerová firma, potřeboval jsem něco vyřídit, volám na Acer, zvedne to ženská, která se mnou mluví, má přízvuk španělštiny, nevěděla vůbec nic o Kanadě, když jsem potřeboval adresu a tak dále, tak jsem se jí na konci hovoru zeptal, odkud je. Ona říká, my jsme v Dominikánské republice. Jo, takže další příklad toho klasicky, jako ty call center,
Ty centra pro zákaznické centra, ty se vyvážely do zahraničí už dávno, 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 jo. To byl v Americe vždycky vtip, že zavoláš na místní telefonní společnost a dovoláš se do Indie. To bylo absolutně normální. Takže prostě spotřeba benzínu je menší, spotřeba ropy je menší, takže se už dlouhou dobu mluví o tom, že se skladuje ropa všude možně. Takže oni čekají, ti ropní magnáti v Americe, až zase ceny vylítnou zpět nahoru, nebo aspoň o trochu nahoru a tu ropu budou moct prodávat, takže zatím se jim vyplatí ty náklady spojený se skladováním té ropy. Jestli to tak nejenom, že magnáti v Americe, to je jako celosvětový. S tím mají problémy. Právě proto se v poslední době pořád mluvilo o tom, že OPEC chce snížit produkci ve velkém. Rusko to chtělo taky, protože samozřejmě to jsou peníze pro Rusko, že všechny ty země chtěli se domluvit na snížení produkce. Irán, myslím, nesouhlasil a někdo ještě, myslím, že Venezuela nesouhlasil, nebo někdo takový řekli, že ne. A teď vlastně před týdnem vyšla statistika, vždycky se vydává statistika a teď nevím, jestli to je jednou, jestli je to čtvrtletně, nebo jak často to je, zásoby benzínu, zásoby paliva, strategické zásoby paliva v Americe. No a vlastně ty zásoby paliva jsou čím dál tím vyšší. Jo, takže nejenom, že ropa je pořád hodně ropy, ale i rafinovaného benzínu teda už. Jo. Ty strategické zásoby jsou pořád vyšší a vyšší a vyšší. To znamená, že se nespotřebovává, to je jasný ukazatel toho, že ekonomie nikam nejde. Ať si Obama plíve po bradě, jak chce, že Amerika se zvedla, že ekonomie že už jede od roku 2009, ekonomie nejde nikam. Mimo jiné, další krásná známka toho, kam ekonomie jde nebo nejde, je takzvaný shipping index. Shipping index je index, který se používá ve financích, který ukazuje objem přepravy zboží. Okay? A je to přeprava námořní, letecká, po železnici a tak dále. Prostě dobře se tam započítává všechno. Ten shipping index klesl a teď bych kecal od kterého roku, jestli to bylo od roku 2008, od 90 něco procent. Jo? Takže o 90% se snížil objem mezinárodní přepravy. Většinou to je všechno z Číny nebo z Asie na severoamerický kontinent a do Evropy a všude možně, tak si vím, že se to snížilo o 90%. A tohle to je zpráva už stará, ale rok, asi rok zřejmě, tak nějak. Nebo je to z minulého roku. Takže ekonomie, žádná ekonomie nikde, nikam nahoru nejde. Ropy je hodně a právě to, co jsem viděl, ty statistiky, tak to bylo, myslím, zrovna na Zero Hedge, to je website jako taková finanční, kde psali o tom, že jak to, že ceny benzínu se pořád drží na takové úrovni, když jsou ty zásoby, myslím, tam psali, že jsou snad na all time highs, to znamená, že jsou na nejvyšší úrovni jako vůbec kdy byla. Jo, takže je vidět, že se to nějak jakoby tak... Že jako přetlakovaný hrnec prostě. Ano, ano, že to vaří, ale pořád ještě ta projistka na tom přetlakovém hrnci nevyplývla, jako jo, asi mi to tak připadá. Takže ropa se skladuje všude, jak říkám, nejsou to jenom američtí magnáti, jsou to všechny ty země OPECu. Jako. Jo, a různé ty ropné kartely právě v těch daných zemích. Pojďme se ale podívat, když se bavíme o tom biznise, tak pojďme se podívat na další první nebo jeden z prvních Trumpových executive order, čili těch výkonných nařízení. A Trump podepsal příkaz o odstoupení USA od transpacifického partnerství dohody označované zkratkou TPP. Tato smlouva měla odstranit obchodní bariéry mezi 12 zeměmi a byla už téměř na spadnutí, vznikala horko těžko celá léta. Dále se stahují mračna nad smlouvou NAFTA, což v překladu znamená Severoamerická smlouva volného obchodu. Co to bude pro Američany znamenat? Dojde k zastavení onoho procesu plíživého odbourávání hranic s Mexikem a Kanadou. K tomu Mexiku se za chvíli dostaneme v souvislosti s tou zdí, ale teď se zaměříme na ten proces globální agendy. Co to tedy v reálu znamená pro Američany? Teoreticky by to měla být pro Američany velice dobrá zpráva, a nejenom pro Američany, ale i pro Evropu. Třeba a pro další asijské země. No, takhle, pro asijské země asi ne, protože ty na to měli vydělat, ale v podstatě všechny ty smlouvy o volném obchodě se snaží odbourávat regulace ve všech zemích, snaží se odbourávat tarify a podobně.
Když se podíváme na naftu, nafta byla velice špatná, nebo je pořád velice špatná smlouva z mnoha hledisek pro Kanadu a Mexiko. Nafta byla smlouva mezi Amerikou, Kanadou a Mexikem. Implementaci nafty se zničilo, zdevastovalo mexické hospodářství, zemědělství hlavně. Právě proto se začaly do Ameriky hrnout vlastně jakoby lidi, kteří byli zaměstnaní v zemědělství. To mi bylo vysvětleno Mexičany, které znám tady, poněvadž jsme se bavili o situaci v Mexiku a já jsem jim vykládal o tom vlastně, když jsem žil v Americe, v Texasu, jakože tam, že to tam je vlastně, že je tam jakoby přelidněno lidmi ze Latinské Ameriky, z Mexika. Yeah. A oni říkali, jo, vy jste tam do Texasu utíkali všichni ti ze zemědělství. Právě proto třeba oni říkali, že já znám Mexičany jiné, protože ty Mexičany, které znám tady v Kanadě, tak to oni jsou fyzicky vypadající jinak. Jo, to jsou normální jakoby bílí lidé, vypadají jako Evropané více nebo jako Španělé, ale ti v Texasu to jsou trochu jinčí Mexičani, to jsou jakoby takoví indiáni, jo, dá se říct jakoby. Takový ty rednecks. Jako. Menší, ne, takový ti menší, tmavší, snědší, jo, prostě jiný druh lidí. Oni říkali, jo, to je prostě, to jsou lidi převážně všichni z těch oblastí, kde je zemědělství hodně rozšířené. Oni říkali, tou naftou to bylo vlastně kompletně zdevastováno, protože Mexiko bylo zaplaveno dotovanou produkcí ze Spojených států, zemědělsko. Prostě a dobře jim zakázala, tyto smlouvy jim zakazovaly jakkoliv dotovat jejich produkci, to samé Kanadě. Kanada vlastně nemůže dotovat zemědělce v tak velkém, ale Amerika ano. To znamená, že my tady v Kanadě třeba tady bydlím 4 hodiny od velké oblasti, kde se pěstují jabka mimo jiné. Jo, tam se pěstuje všechno, víno, jabka. Je to taková zvláštní oblast, jmenuje se to Okanagan. A je tam vinařská, je to prostě vinařství, meruňky se tam pěstují, jabka, všechno možné. Velice teplá a úrodná země. A my tady ty jabka z Okanagan dostáváme velice málo v obchodech, jejich velice málo, jsou drahé, jsou dražší než jabka z Ameriky importované. A když jsem se zajímal o to, proč to tak je, tak mi bylo řečeno farmáři, že oni třeba z toho Okanagan to jabko nemůžou dostat do obchodu za méně než třeba 70 centů za pound, ale zatímco z Ameriky to jabko se do obchodu tady dostane za 35 centů za pound. Jo, protože Amerika těžce dotuje farmáře. Veškeré zemědělství v Americe je dotováno státem. Právě proto oni můžou si dovolit vyvážet tady tyhle ty potraviny velice levně. Zničili takhle zemědělství třeba na Jamajce mimo jiné, zničili takhle zemědělství v Haiti a v dalších ostatních ostrovech a ostatních zemích, kde prostě přijela třeba taková Hillary Clintonová jako Secretary of State a nařídila vládě té země, že prostě musí akceptovat americkou produkci zemědělskou, jinak třeba nevím co, tam bude invaze nebo nebo jim tam nalistují demokracii, ano. A ta země vlastně musela začít přijímat americkou produkci. Zničili takhle, myslím, že rýži, a teď nevím, kde produkci rýže někde, já bych se musel na to podívat, to je strašně hodně informací. Takže prostě dobře, mi říkali tady farmáři, že kanačtí, že takhle oni začali devastovat, díky té naftě se začalo devastovat kanadské zemědělství. Třeba místní farmáři tady v okolí Vancouveru, kteří pěstují borůvky, tak jsem se s nima bavil, protože tady máme spousty borůvek, že? Pěstovaných na farmách a ti mi řekli, že třeba pro menší farmáře, když jdou nakoupit nějaké postřiky a podobně, tak prostě se přestali prodávat postřiky v menším. Začaly se prodávat postřiky jenom ve velkých barelech. Jasně. A jenom taková blbost, jo. Oni říkali, no my si to nemůžeme dovolit jako malý farmář koupit, protože to jsou šílené peníze. A já říkám, kdy se to změnilo? Oni říkali, po implementaci nafty. Tohle to je taková podprahová
cesta, jak likvidovat malé farmáře taky a jak je přinutit, aby prodali velkým farmářům, velkým korporacím zemědělským, jo, nadnárodním. A oni mi to přímo řekli. Oni mi řekli, jako dneska, jestli chceš žít farmáři, tak říkali, tak jedině jako hobby a jako budeš muset mít pár milionů jako v kapse. Jo, jedině jako koníčka to dělat, protože říkali, vůbec se to díky té naftě nevyplatí. Takže nafta vlastně není výhodná ani pro Mexiko, ani pro Kanadu. A navíc třeba z druhé strany taky nebyla výhodná pro některé další, myslím, že pro mléčnou produkci v Americe. Z nějakého důvodu tam Kanada taky se vymohla nějaké věci. Jo, takže ty taky zase třeba kanadská firma soudila Ameriku kvůli něčemu. To byl ten soud mezi firmama, kdy americká vláda zakázala té kanadské firmě. To byla nějaká firma, která těžila něco a Amerika je tam nechtěla pustit, takže kanadská firma soudí Ameriku o strašně velké peníze. Jo? To je to, o čem se mluvilo, ta TTIP s Evropou, jakože vlastně to hrozí potom tím, že nás budou soudit nějaké firmy, třeba Českou republiku za to, že Česká republika nedovolí nějaké firmě produkovat nějaké toxické látky, no tak oni je budou soudit za takzvané teoreticky ušlé zisky, jo, které by byly mohly možná vydělat, kdyby byla bývalá republika jim dovolila zničit, zdevastovat přírodu. Jo. Takže já si myslím, že zrušení těch smluv samozřejmě může uškodit některým věcem, ale myslím si, že takhle globálně vzato, že je to velice dobrá zpráva. Všechno to, co jsem o tom slyšel od všech možných lidí ze světa financí, ekonomie, za celé ty roky, kdy se tady ty smlouvy připravovaly, TPP, TTIP a další, tak ty smlouvy nejsou výhodné pro nikoho jiného než pro nadnárodní korporace. Ohrožujou místní ekonomie, ohrožujou životní prostředí. Nevidím v tom nějak moc dobrého. Bylo to výhodné vždycky pro pár korporací a pár lidí, kteří se okolo toho motají. Stejně jako Evropská unie, že jo? Evropskou unii budou k smrti hájit lidé, kteří se živí na fondech, na grantech Evropské unie, na různých programech a tak dále. Pro ně je to výhodné, nicméně to škodí zase spoustě jiným věcem. Takže já si myslím, že to jeho nařízení, které podepsal ohledně těch obchodních smluv, že je dobré a on nakonec tady na tom vlastně, tady s tímhle šel k volba, nebo ve volbách. On říkal dopředu, že to udělá. Ve středu 25. ledna Trump dodržel další ze svých předvolebních slibů a vydal výkonné nařízení k výstavbě zdi na hranici s Mexikem. Ta hranice je dlouhá 3200 kilometrů, následně se rozhořel spor o financování stavby, kterou Mexiko pochopitelně odmítá financovat. Trumpův mluvčí Sean Spicer uvedl, že Spojené státy chtějí zavést 20% clo na dovoz mexického zboží a právě z těchto prostředků by se mohla výstavba mexické zdi financovat. Jen připomeňme, že podle kvalifikovaných odhadů se náklady na výstavbu zdi mohou vyšplhat až na 25 miliard dolarů. Personální šéf Bílého domu Reince Priebus později pronesl, že je to jen jedna z několika zvažovaných možností. Jak se tohle téma diskutuje v amerických a kanadských médiích? Diskutuje se jednoznačně, že je Trump rasista a že ho třeba odvolat. To je všechno, o čem, kromě teda Fox News. Fox News, což je jakoby republikán, jsou přiklonění na stranu republikánů, tak ti o tom debatují více. Ale jinak je to prostě a dobře stíráno. A můj názor osobní, zeď na mexických hranicích už dávno je. Jsou tam míle a míle plotů a zdí a tak dále. Jako dobře, jestli chce stavět nějakou další, nevím, já si nemyslím, že to je moc dobrý nápad, z politického hlediska, protože na něho jakoby může být díky tomu útočeno velice, že jo, otázka zdí je velice citlivá pro všechny lidi na světě, ať je to Evropa, ať je to, že jo, Izrael, Palestina, ať je to všude možně každý, ten název té zdi, jenom ten se dokáže velice dobře zneužít médií a tak dále k útoku proti politikům. Ale myslím si, že to nedává moc smysl, ale jednoduše
Zjednodušeně řečeno, pokud zruší naftu Trump a poškodí tím vlastně jakoby částečně americké zemědělství v tom, že vlastně nebude moct vyvážet do Mexika tu těžce dotovanou produkci, a Mexiko se začne zase jakoby stavět na nohy jejich zemědělství, tak vím, už dávno, dávno se o tom mluvilo a říkali to i všichni ti ilegální emigranti v Americe, že by se do Mexika vrátili. Kdyby v Mexiku je třeba zvednout ekonomii, srazit na kolena korupci, drogové kartely a Mexiko bude zase zpátky. Zase, to vím tady od těch místních Mexičanů, ti lidi, které znám tady, ve Vancouveru, kteří jsou z Mexika, tak to jsou všechno lidi, kteří jsou z vyšších jakoby vrstev. Hodně jich je z Mexico City, no z vyšších vrstev teoreticky, jako jo, míněno vzdělaní lidé a tak dále. Jasně. Ti mi řekli, že prostě oni se odstěhovali do Kanady, protože už déle to tam jakoby takzvaně nemohli vydržet. Třeba ta jedna holka tak říkala, že pořád to bylo tak jako nějak na únosné míře v Mexico City až do té doby, než ji přepadli s pistolí v ruce a odtáhli k bankomatu a přinutili vybrat peníze z bankomatu. Ona říkala, že to je absolutně normální, jakoby běžný každodenní trestný čin, jo? Že to je absolutně normální. Ale říkala, že když už se jí to stalo, nevím, jestli to myslím stalo jednou, nebo dvakrát, nebo třikrát, něco takového, říkala, že řekla a dost, jo? A že prostě dali žádost o papíry do Kanady a přestěhovali se do Kanady. Podle toho, co mi říkali, korupce je velice, velice rozsáhlá v Mexiku. Když náhodou se dostane k moci nějaký starosta nějaké vesnice nebo nějakého města, který se rozhodne tu korupci zničit, tak většinou nemá dlouhé životnosti. Bude zabit nebo zabita nějakými drogovými kartely nebo někým. A všechno to je to v podstatě drženo, nebo bylo to drženo celou dobu Amerikou. Jo, protože vlastně je prokázaná věc, že americká vláda nebo CIA nebo kdokoliv, tak držela vlastně jakoby pro sebe jeden z drogových kartelů, teď nevím, jestli to byla ta Sinaloa nebo kdo to byl, aby vlastně likvidovali další drogové kartely, a zatímco tady ten drogový kartel se jim vymkl z ruky a rozmohl se po celé zemi, jo, a tak dále a tak dále, a Amerika je pořád drží. Takže já si myslím, že pokud Mexiko se začne zvedat na nohy, tak vlastně se zastaví i ilegální migrace do Spojených států v nějak ve větším. A mezi náma ilegální migrace z Ameriky klesala za Obamovy vlády. Od roku to v roce 2008 a tam bylo 12 milionů ilegálních migrantů v roce 2008 a potom máš pravdu, ta migrace klesala, no, přesně tak. Oficiálně 12 milionů. Aha. Nebo to, co se mohli dopočítat, nikdo neví, kolik jich tam je, jo? To je ne, v tom roce, tak... myslím, jako v tom roce, kolik překročilo ilegální hranici Mexičanů, jo, tak to bylo 12 milionů. Ne, jako že jich tam je celkem 12 milionů. Jo. Od roku 2008, co jsem viděl, tak co zaregistrovali, jako co mohli, samozřejmě neví, kolik jich přeběhne tu hranici, že co nechytí, ale co zaregistrovali, tak za prvé snižoval se počet postupně lidí, kteří se dostávali ilegálně do Ameriky, a za druhé zvyšoval se počet migrantů, kteří byli v Americe ilegálně a kteří odjeli sami od sebe. Takže já si myslím, že s tou zdí, nevím, že to trochu přehnal, nebo se snaží vyslat nějaký signál, nebo já nevím, co tím sleduje, ale myslím si, že ta zeď je dost jako nesmysl. Samozřejmě se zvedly akcie třeba Caterpillaru a tak dále, zvedly se akcie veškerých stavebních firm, které se na tom mají podílat. Jo? Když teda bavíme se o tom clu, tak mexický ministr zahraničí Luis Videgaray prohlásil, že takové clo by vedlo ke zdražení mexického dovozu pro americké spotřebitele, takže nakonec by zase zaplatili samotní Američané. Do jaké míry chce Trump tento prostor, si myslíš, vyplnit zvýšením domácí produkce, pokud vznikne díra v rámci nedostatku zboží mexické provenience? Já si myslím, že díra žádná nevznikne, protože Amerika je schopna produkovat veškeré věci sama, až na nějaké speciality. No jenže dráž, o to jde. Dráž.
Teoreticky možná dráž, ale tohle je taková nekonečná otázka, o které se vždycky každý dohaduje. No když to začneme dělat v Americe, tak to bude o hodně dražší. Není důvod, proč by to mělo být o hodně dražší. A důvod je jednoduchý. Už jsem to, myslím, jednou zmiňoval. Když jsem přišel do Ameriky, tak jsem se seznámil s jedním Čechem, který dělal pro Levi, Levisky, džiny, jo? Pro Levis, jako, abych to řekl česky, firmu, která dělá džiny. No a protože jsem přijel tenkrát do Ameriky, to bylo pár roku po revoluci, tak samozřejmě džiny byly v trendu, jako jo, tak jsem hned běžel do obchodu značkového na Levisky se podívat a viděl jsem, že Levisky stojí $40 nebo 39, $40, jo. A tak OK, tak jsem si koupil Levisky jako americké, jo. A seznámil jsem se s Čechem, který tam dělal manažera v určité sféře. No a 4 roky potom, co jsem přišel do Ameriky, tak on prostě končil v té firmě. A on mi říká, oni všechno berou, všechny stroje a dávají to prostě na loď a jede to. A do Mexika a do Asie, jo, zavírají všechno. A nabízají lidem prostě dřívější odchody do důchodu a tak dále. Jemu nabídli, buď můžeš jít dříve do důchodu a dáme ti odstupné, anebo budeš dělat našeho manažera v nové fabrice, můžeš jet buď do Mexika, nebo do Asie, nebo ještě na Havaji něco měli, myslím. No a on řekl, že prostě řekl, že ne, že jde do důchodu. No a tudíž jsme se o tom bavili a já mu říkám, OK, takže teďka, když stojí Levisky $40 a firma Levis je velká, vydělává peníze a tak dále, tak oni to odvezli do Mexika, tak teď budou Levisky určitě levnější, protože v tom Mexiku, v Americe museli platit pracovníkovi, který je pod odbory a tak dále, tak mu museli platit třeba $20 na hodinu. V Mexiku nebo v Asii platí tomu člověku 20 centů na hodinu. No, jasně. Maximálně. OK, maximum, to je maximum. Třeba v Asii, v některých zemích, myslím. A takže vlastně mají 10x nižší náklady na výrobu. Tak jsem si říkal, tak ty Levisky musí být levnější. No a když se začaly objevovat Levisky made in kdo ví kde, ne Amerika, už tam nebylo made in USA, jako jo, made in USA, ale bylo tam něco jiného, tak ti přijdu do obchodu, no a Levisky místo 40 stály 43. Takže tohle je jednoduchý příklad, který vždycky dávám každému, kdo se mnou snaží argumentovat. No, zpátky se nic přinést nemůže, protože by to bylo dražší. Není důvod, proč by to mělo být dražší. Akorát, že management a shareholders nebudou vydělávat desítky milionů, ale budou vydělávat jenom miliony. Jo, protože tam jdou všechny ty peníze, nikam jinam. Takže oni vlastně ty peníze nepromítnou do té koneční ceny v rámci teda toho, aby spotřebiteli ulevili, aby to zlacenili to zboží, ale nechají si ty peníze pro sebe fakticky. Samozřejmě, a to je to, o čem Trump celou dobu mluvil. Veškeré outsourcování, jak tomu říkají outsourcing, to znamená stěhování někam jinam, veškeré stěhování výroby někam jinam benefituje jenom pár lidí. Benefituje shareholders, což jsou akcionáři společnosti, a benefituje majitele společnosti a management. To je všechno. Koncového zákazníka nebenefituje vůbec. A když se podíváš s odstupem na obchody v Americe. Když jsem přijel do Ameriky, tak byly elektronika. Made in USA, made in Japan. OK? Televize. Tenkrát mi říkal ještě jeden chlap, který se zabýval elektronikou. Mi říkal, vždycky, když jdeš do obchodu, otoč tu televizi a podívej se, aby tam bylo napsané made in Japan, vyrobeno v Japonsku. Protože se začínají sem a tam objevovat televize vyrobené v Indii a tak dále. Jo? Ale tenkrát bylo ještě pořád všechno made in USA. Kenwood třeba, jo? Měl tady velké fabriky v USA, jo. Takže tenkrát se to teprve začalo objevovat. No, tenkrát ještě, dejme tomu, bývalo v obchodech kvalitní zboží, jo. Mohlo se koupit něco kvalitního. Dneska to samé zboží je dražší, než bývalo. Kvalita je o 50 nebo více procent horší. A je to děláno někde, kdo ví kde. Většinou to dělají tak jako v případě iPhoneu, třeba Apple Company, tak
ti byli už nařčení z toho, že používají dětskou, že používají děcka, že neplatí nic těm lidem tam a tak dále, prostě otrokářská práce, ale to je spoustu firem, že? Které tady toto dělají, takže že by to benefitovalo Asii do určité míry ano. Máme tady ve Vancouveru plno bohatých Číňanů, kteří na tom zbohatli, ale zbohatli jenom díky tomu, že vlastně jim bylo umožněno otevřít továrny a za otrokářské ceny zaměstnávat další lidi, jo? A ti tady teďka jezdí, jejich děcka tady jezdí do školy ve Ferrari a v Lamborghini. Takže to je zase pár lidí. To jsou takoví ti užiteční idioti, jak se říká v těch zemích, kteří byli ochotní prostě zaprodat svoji matku a zaprodat svůj lid, jakoby, dá se to tak říct. Jako kapitalismus se tomu říká, no. Ano. A vykořisťovat blížní své v té zemi, že? A vydělávat na nich peníze. Takže to přesunutí výroby nemá vůbec žádný vliv dobrý na obyčejné lidi, na obyčejného zákazníka, a to je přesně to, o čem Trump mluvil. To benefituje pouze pár lidí a právě proto on mluví o tom, aby se to tady stěhovalo zpátky. A mimo jiné, minulý týden, myslím, Foxconn, což je firma, která dělá displeje pro Apple a plus ještě nějaké další firmy, je to Tajvan nebo Čína, teď nevím, tak oznámila, že bude investovat několik miliard dolarů do nové fabriky a vytvoří, myslím, 50 tisíc pracovních míst v Americe. Myslím, že Ford zrušil svoje plány na výstavbu fabriky v Mexiku a řekl, že investuje ty peníze do rozšíření výroby tady v Americe, plus ještě nějaké další firmy. Řekli, a ty firmy řekly, že to není díky Trumpovi, že oni sami od sebe se rozhodli. Tak to jsem se schutí zasmál. A myslím, že to bude takový trend, řekněme společenský, moderní trend, který bude in, tak říkajíc, pro ty firmy zase vracet výrobu zpět do Spojených států amerických, i když budou tvrdit, že to není kvůli Trumpovi, ale vznikne takové jakési společenské klima, že bude pro tu firmu výhodnější i v rámci určitého PR, jo, nebo marketingu, přestěhovávat ty firmy zpátky na území Spojených států. Ano, takhle. Tohle to se dává zaznamenat, tohle je trend, který jsem zaznamenal za posledních několik let u pár firm, které se rozhodly přestěhovat výrobu zpátky do Spojených států kvůli kvality a že mají všechno vlastně jakoby pod kontrolou více a kvůli lepšímu image, přesně jak jsi to řekl, ano, PR, ano. Public relations, že jo, kvůli lepšímu image mezi lidmi. Protože za poslední léta jsou tady tlaky hodně, aby prostě lidé začali nakupovat lokálně, jo. Prostě buy local, to znamená nakupuj lokálně, místně a tak dále, zemědělci a podobně. A my to taky třeba podporujeme. Já radši jdu tady k místním farmářům nebo na ty farmářské trhy, než bych měl jít do obchodu platit nějaké korporaci, která je z Ameriky nebo něco takového, která vlastní sítě obchodu, jo. Takže je na to velký tlak na tomto kontinentu za posledních hodně let a některé firmy se rozhodly tady toto udělat a snížit svůj jakoby velký příjem o něco, ale taky jsem četl nějaké rozbory finanční, že některé firmy například na tom vydělaly dokonce, že ty jejich příjmy nejenom, že se nesnížily i napříč tomu, že měli vyšší náklady na výrobu, ale naopak se jim příjmy zvýšily. Ale tak to záleží zase o jaké industrii mluvíme, jo, o jakých výrobcích, o jaké firmy a tak dále, není to samozřejmě stejné pro všechny. V podstatě jako ale mělo by to dávat smysl, že jo, když se podíváme třeba na Čechy, jednoduchý příklad, když se podíváme na dobu komunismu, na dobu socialismu, každá vesnice měla JZD, každá větší vesnice měla JZD, v každé větší vesnici nebo městě byly nějaká výrobna něčeho, třeba se byla tam stolárna, vyráběl se tam nábytek, jo, pak byly sklárny a tak dále. Takže všude byla místní výroba a bylo spoustu práce. Že jo, po revoluci se to všechno začalo rušit, JZD se zrušily a tak dále a tak dále, no a všichni ti lidi byli nezaměstnaní najednou, že jo. Když se člověk podívá na severní Moravu, na oblast Bruntálska a tak dále, to je konec tam, že? Takže tohle to všechno vlastně dává smysl přivádět výrobu zpátky, lokalizovat výrobu, dává smysl pro lidi, dává to smysl pro jakoby teoreticky tu zemi, aby měla více peněz prostě z toho hospodářství, ale samozřejmě to nedává žádný smysl pro banky a nebo
pro nadnárodní korporace, jo, protože nadnárodní korporace nemůžou fungovat v takovémto systému, protože není jak, na čem by nadnárodní korporace nebo korporace velké potřebují zglobalizovat, zničit všechny malé výrobce, malé prodejce, malé producenty a prostě vzít, převzít tu kontrolu pod sebe. To je zásada globalizace prostě. No a tím pádem klesne i logicky ten shipping index, byť se ta ekonomie vlastně nesníží, protože ti lidé budou lokálně nakupovat a ty firmy nebudou dovážet takovou dlouhou trasu ze zámoří svoje produkty, ti lidé to budou nakupovat lokálně, čímž vlastně dojde ke snížení té křivky toho shipping indexu, ale ta ekonomie ve skutečnosti klesat nebude, ne? Ano. Teoreticky, když přemění všechno na lokální výrobu, tak samozřejmě ubyde přepravy. To znamená, že budou ztratné firmy lodní, železniční, silniční, kamionová doprava a přestane se, sníží se spotřeba paliva a tak dále. Jo. Ano, to je zase ta ropa, přesně. To ono to všechno se vším souvisí. Lokalizací výroby a lokalizací prodeje vznikne víc pracovních míst, než zanikne. Mm-hmm. Zaniknou pracovní místa v národních korporacích, ale jak říkám, protože je to všechno zglobalizováno, tak je těch pracovních míst pár. Vždycky, když tady převezme nějaká velká firma nebo velké aerolinky, když tady vidíš, když se slučují dohromady, teď nevím ty jména, teď dochází k velkému slučování taky dvou velkých aerolinek v Americe, takže teď už máme, myslím, jenom čtyři, pokud se nepletu, čtyři letecké vlastně přepravce, to je všechno. Takže se snížila konkurence, to znamená, že si můžou dělat dohody mezi sebou, kartel a tak dále. No ale pokaždé, když se tohle stane, tak prostě dochází k velké ztrátě pracovních míst. Nevzniknou, slučováním nevznikají pracovní místa. Slučováním se ztrácejí pracovní místa. Všichni ti, tady se to stalo ve Vancouveru, taky jsme měli velké opravny, nebo jsou tady jako velké opravny letecké, a taky došlo k nějakému sloučení, teď nevím, díky kterému sloučení, kterých aerolinek to bylo, no a spoustu tady těch mechaniků bylo bez práce najednou ze dne na den. Takže globalizací, slučováním se nikdy žádné pracovní místa nevytvářejí, nikdy, ještě jsem neslyšel o nějakém případu, kdyby se vytvářelo více pracovních míst. Vždycky se pracovní místa ztrácejí, i bylo to i se slučováním bank v Americe, jelikož mám spoustu známých v bankovnictví a ve financích, tak vím, že prostě co se dělo normálně, absolutně normálně bylo po roce 2008, po finanční krizi, že jo, na to nejvíce vydělali banky, protože sežrali vlastně ty malé banky, takže hlavní banky vlastně se od roku 2008 smějou nebýt uší tak okolo celé hlavy. A co se dělo pro běžné pracovníky v bance, bylo to, že když došlo ke sloučení banky, tak spoustu lidí dostalo padáka z té staré banky. No a ti lidi v té velké bance, konkrétně třeba můžu říct o Chase Manhattan. Okay? Chase Manhattan koupila mezi jinýma banku Washington Mutual. Washington Mutual, tam mám konkrétně tak jednoho známého, tak ten mi řekl, jo, sebrali nás, vyhazeli všechny, mě si nechali, protože jsem byl jako jeden z nejlepších lidí tam, takže jsem přešel vlastně pod Chase Manhattan. Říká, ale všichni dostali dvojnásobek, trojnásobek, čtyřnásobek práce navíc za stejné peníze. Za stejný prach, jasně. Jo, to znamená, že práce třeba ty si dostal po sloučení banky, práci za další dva lidi z té staré banky a jeď, za stejné peníze. Takže on právě už nesčetněkrát tenkrát uvažoval, že odejde a nakonec teda odešel, otevřel si svoji hypoteční firmu a protože on tam dělal hypotéka, takže otevřel si svoji hypoteční firmu před pár lety v Kalifornii a dělal jsem na sebe. Ale tohle to jsem slyšel jednoho člověka vedle druhého z bankovnictví a jak říkám, co jsem se dočetl, je to pravda i v ostatních industriích. Takže globalizací se z pracovní místa ztrácejí, lokalizací se pracovní místa vytvářejí. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Dnešním hostem hovoru u Klábosnice je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. My si chvilku zahrajeme, no a po písničce tu jsme opět s vámi a probereme další executive orders, čili výkonná nařízení Donalda Trumpa za první dny jeho působení v Bílém domě. Takže zůstaňte s námi, po písničce jsme tu opět zpátky. Hezký večer. Tak písnička nám právě dohrává, vy jste opět naladěni na Svobodném vysílači, který je vaším společníkem dnešní večer, stejně tak jako my. Posloucháte
rovněž tedy studio Tapin Radio, od mikrofonu má zdravý Vítek a spolu se mnou v hovorech u Klábosnice je tu Láďa z kanadské a britské Kolumbie. Láďo, víte ještě jednou u nás. Tak zdravím zpět všechny ty, kteří ještě neodešli. Tak a pro ty, kteří právě přišli, tak probíráme Donalda Trumpa, probíráme jeho takzvaná executive orders, čili výkonná nařízení, které on aplikuje v rámci jeho působení v prvních dnech v Bílém domě. A my se ještě tady vrátíme k té mexické zdi, protože mexický prezident Enrique Peña Nieto předtím kvůli tomuto sporu zrušil plánovanou návštěvu Spojených států. Jak Mexiko předtím koordinovalo vracení ilegálních Mexičanů z území USA zpět na území Mexika? Protože Mexičané pobývající v USA ilegálně a pracující na černo vykonávají ty druhy prací, na které se samotní Američané příliš nehrnou, když to takhle řekneme, a také za třetinovou mzdu, čili nedojde tady ke zdražení určitých služeb, pro které se marně bude schánět náhrada v podobě pracovních sil. Nikdo nebude chtít dělat tyto manuálně nenáročné práce, řekněme právě v oblasti zemědělství, jak jsme o tom mluvili. Tak, takhle. Onen mexický prezident, co jsem o něm slyšel, tak teoreticky by měl být loutkou takovou, jako Spojených států taky, Obamy a podobně. Předtím. A jak, že zrušil tu návštěvu, ano, to je pravda. Jak koordinovali vracení ilegálních emigrantů předtím, tak to není jasné vůbec nikomu, poněvadž zase stará známá věc v Americe bylo, že emigrační naloží ilegály do autobusu, odveze je za hranice ráno, oni jsou večer zpátky. Už v místní restauraci. Jo. Takže těžko k tomu nemůžu vůbec nic říct, protože tohle nevím. Jasně. No, se zdražením, na to. No, povídej, promiň. Se zdražením služeb, to je to samé, jak s tou globalizací. V zemědělství, ano, jako takhle. Než začali dělat ilegálové v Americe, kdo ty práce dělal? Dělali to Američani, že jo? Než se tam začalo hrnout jako hordy ilegálních pracovníků. Ilegální pracovníci a různí migranti a různí takoví lidi jsou zase velice prospěšní pouze pro korporace a majitele biznesu. Já už jsem to možná kdysi říkal, já jsem sám jako vlastnil tam firmu, dělali jsme stavební práce a tak dále. A mě jako upozorňovali na to, ať si dávám pozor, ať nenajímám nikoho, kdo by byl nelegální, jo? Žádného Mexikána, který by neměl papíry, že musím si ověřit, a jestli má zelenou kartu a tak dále, jestli má platné social security, to znamená něco jako by rodné číslo, jo, nebo jo. A tak dále. No a v průběhu času jsem se seznámil s jedním majitelem takové podobné firmy, jak jsem měl já, byl to Mexikán. No a ten se smál, ten říká, no jo, ty platíš svým lidem tolik a tolik za hodinu nebo za práci a tak dále. Já jim platím $5 na hodinu, což nebyla ani minimální, nebo $3 nebo $5 za hodinu, jo, což nebyla ani, myslím, minimální mzda. Já se na něho dívám, říkám, kdo ti za to dělá, za ty peníze? On říká, já si vozím lidi. Nelegály, všechno ilegálové. On mi říká, já si vozím ilegály. Já říká, já vás všechny dostanu. On se ještě tak smál, říká, já vás všechny dostanu z toho biznisu, protože my jsme tam byli skupina jako Češi a Poláci, my jsme měli tady tyhle ty firmy, jako menší firmičky, vždycky každý pár lidí, jo? Jo. Na různé stavební a malířské práce a tak dále, construction jako, a on říká, já vás všechny dostanu z biznisu, jo, a ještě se tak smál, říká, se mnou nemůžete konkurovat. Takže samozřejmě, že ne, protože my nemůžeme nikomu platit, jako z dalších Čechů nebo Poláků, kteří pro nás dělali, tak mu nemůžeš platit $3 nebo $5 na hodinu, by tě každý poslal do háje, protože za to prostě nevyžiješ, jo, nemůžeš si za to zaplatit nájem nebo hypotéku nebo podobně, jo, to prostě nefunguje, ale ti ilegálové ti byli rádi za všechno, žilo jich 40 v jednom baráku, jak v myším doupěti, a posílali peníze ještě potom zpátky do Mexika, že? Takže další známý dělal pro velkou stavební firmu, no a tomu jednoho dne řekli, on říkal, začalo se tam objevovat čím dál tím víc mexických dělníků v průběhu doby v té stavební firmě, on tam dělal manažera přímo na stavbě, a nebo jakoby stavby vedoucího. No a jeden den si ho management zavolal a řekli mu, poslouchej, musíme se s tebou rozloučit, za prvé nemluvíš španělsky a za druhé si pro nás moc drahý, my máme někoho jiného. Jo? Takže není pravda, není absolutně pravda, že zase, stejně jak s tou globalizací, že by něco muselo zdražit, že by služby měly zdražit. Před lety
tam Mexikáni se snažili vyvolat demonstraci, jmenovala se to Day Without the Mexican, jo, nebo nějak tak, den bez Mexikána, jo, a že prostě chtěli udělat to, že prostě nikam nepůjdou, do restauraci nepůjdou pracovat, jo, i ti ilegálové, jo, a že, aby prostě ukázali v ten den Americe, že když odejdou, tak se prostě Amerika složí, jako jo. Takže není to, jak říkám, není to pravda, že by něco muselo zdražit zase třeba. Když bych byl pořád měl tu firmu a zaměstnával Mexikány za levnější peníze, no tak bych hold musel zaplatit, kdybych jim platil $5 a oni by odešli, no tak bych hold musel zaplatit $10 nebo $15 na hodinu Američanovi nebo Čechovi nebo Polákovi. Takže bych měl... A jaká je to v tom teda ta pointa, že oni vlastně mohli zaměstnávat ilegály, platili jim tak málo a ty si nemohl? Proč oni mohli, ty ne? No, já jsem mohl taky, jenomže jsem to nevěděl, mi bylo řečeno, že nesmíš, zaplatíš 50 tisíc pokutu a taky, no ale potom jsem zjistil, že to firmy dělali. Zmiňoval jsem minule firmu Tyson, že jo, velký masokombinát v Americe, který prostě si do jedné firmy nabral vždycky ilegály, ti tam pracovali měsíc, dva, tři, Tyson jim neplatil, až ilegálové začali reptat, v noci přijelo emigrační, do jejich ubytoven, vyzbíralo je všechno, no a druhý den tam byla nová varka ilegálu a nic se nedělo, že já jsem to vůbec nechápal, jak je to možné, byl o tom pořád v Americe dokumentární a vůbec jsem nechápal, jak je to možné. Až tady po letech jsem se dozvěděl, že Tyson je velice dobrý, že to byla vlastně, je to člen mafie, organizovaného zločinu v Arkansas, byl to dobrý kamarád Clintona, z Clintonův strejda byl vlastně jeden z té skupiny mafie, že? Takže to bylo ruku a ruku moje. A v Americe se potom v těch posledních letech už vůbec nějak moc potom nešlo, jestli nějaká firma zaměstnávala ilegály nebo ne. Já jsem to nechtěl dělat, já jsem měl strach z toho, jo? Ale jako bylo to normální a tady tihle Mexikáni ti se smáli. Ti zaměstnávali i svoje soukmenovce ilegály, jen to hvízdalo, jo. Takže to je takové země neomezených možností, jako jo. Neomezených schopností možná i. No, ale, takže, no. Ale Spojené státy už dnes umožňují legální přistěhovalectví z Mexika v rámci takzvaného programu hostujících pracovníků. Ten v posledních letech dovoluje zaměstnávat miliony přistěhovalců a dočasných pracovníků, protože, a toho jsme se částečně dotkli, třeba farmáři nedokážou získat na zemědělské práci dostatek rodilých Američanů. Takže to je vlastně taky ten důvod, proč ta možná křivka klesá v rámci tedy ilegální migrace z Mexika. No takhle. Vždycky firmy veškeré se združujou do velkých spolků, které potom lobujou politiky za určité zájmy. Já když jsem byl v realitách, když jsem dělal realitního makléře, tak každý realitní makléř platí v Americe poplatky, takzvané, teď si nespomenu, jak se to jmenuje, je to spolek realitních makléřů, který má svůj jakoby svoji pobočku ve Washingtonu a tato firma lobuje za zájmy realitních makléřů nebo realitních firem ve Washington politiky. Nesčetněkrát tam jsme byli kritizováni, že si držíme jako realitní makléři trh pro sebe, že schválně nedovolíme obyčejným lidem jakoby prodávat reality a tak dále a že za to může že tady tahle lobby, která vždycky, když vzejde nějaký takový návrh, aby se uvolnil přístup do toho takzvaného MLS, to je systém pro makléře, aby se tam uvolnil přístup obyčejným lidem do toho, tak vždycky naskočí lobovací skupina naše a zničí jakýkoliv takovýhle návrh, jo, prostřednictvím lobování. To znamená, že v takovém spolku jsou i, jmenuje se to Grocery Manufacturers of America, nebo něco takového, je v tom Coca-Cola, všichni velcí výrobci, asi jsem to jméno zmršil, asi je to trochu jinak, ale jsou v tom všichni velcí výrobci a tahle ta společnost lobuje za tyto výrobce, třeba i co se týká emigračních zákonů, protože chcou samozřejmě legalizovat co nejvíce lidí, chcou, prostě a dobře, zase je zatím jedna jediná věc, potřebují levnou pracovní sílu. Každý migrant ti přinese levnou pracovní sílu. A neděje se to v Americe, neděje se to jenom
na pozicích takových pomoc, jako na pomocné práce a ve stavebnictví a tak dále. Ale tohle to se začalo dít před hodně lety i na specializovaných pozicích. Co se dělo, tak Amerika má takzvané H1B, H1B víza, což je pro lidi se speciálníma znalostma, vzděláním a tak dále, schopnostma a podobně. A ti začali firmy začaly prostě lobovat, třeba jako Microsoft a podobně, začaly lobovat za deregulaci pracovních míst na takovýchto jako vyšších pozicích. No a co se začalo dít? Někdo, kdo pracuje na určité pozici 25 let, nějaký rodilý Američan, který už si vybudoval, který je inženýr, jo, má třeba doktorát, já nevím v čem, a dělá ve firmě 25 let a vydělává třeba už 150 000 dolarů za rok, tak najednou přijde jednoho dne nějaký kluk z Indie, vysoce vzdělaný také má doktorát, taky je inženýr, a manažer řekne tady tomuhle Američanovi, hele, tady máš kolegu, ukaž mu všechno, jak se dělá, zacvičíš ho, budeš ho 6 měsíců zacvičovat. No a ubohý Američan si myslí, aha, rozšiřujeme oddělení, no a po 6 měsících dostane takzvaný pink slip, to je růžová obálka, to znamená, to je jako vyhazov hned, ze dne na minutu, zeber si věci do krabice a security tě odvede ke vchodu a už tady nesmíš nikdy přijít, jo? To je klasický postup. Oni ti to řeknou, až přijdeš do práce, nikdy ti to neřeknou dopředu. Takže vlastně dostane po 6 měsících vyhazov, no a tady ten mladý inženýr z Indie, vzdělaný, schopný člověk, jo, zastoupí tady tohohle Američana za 45 až 50 tisíc ročně. Bez dalších nějakých výhod, bez dalších věcí. Tohle není něco, co bych si vymyslel, tohle jsem slyšel přímo rozhovor s hodně lidma, kteří se naštvali, až vyšli na veřejnost tady s tímhle, se svými příběhy z různých pracovních míst, takže tohle je velice zdokumentováno dobře. A teď bych kecal, jestli takhle vyměnili, myslím, že kolem 8 milionů pracovních míst za posledních, já nevím, kolik let. Jo? 8 milionů vysoce vzdělaných, specializovaných pracovních míst vyměnili, dobře placených, vyměnili za migranty z jiných zemí, z Číny nebo z Indie, většinou v technologických odborech, kteří jsou velice schopní, velice vzdělaní, ale dělají za třeba čtvrtinovou nebo třetinovou cenu. Jo, takže za tohleto, aby to bylo možné, tak za tohleto lobujou všechny velké firmy a ty budou potom v médiích vykřikovat, že Američanům se nechce dělat, že jsou zhnilí a proto musíme přivést pracovníky ze zahraničí, ano. Tohle se dá slyšet. Teď jsem viděl někde v médiích na internetu případ firmy z Havířova, která vykřikovala, nebo někde okolo Havířova, která vykřikovala, že nemůžou sehnat pracovníky a že potřebují migranty, že se musí zvýšit migranti. Jo, no, protože nechci je platit. No. No tak jsem známým v Havířově poslal e-mail, ať mi něco o tom zjistí. No tak mi po několika dnech odpověděli, ano, je to firma na nemocniční, jak se tomu řekne, nářadí pro nemocnice nebo něco takového. Nějaké vybavení, instrumenty, ne? Zdravotní instrumenty, no asi něco takového. A jede se tam na 3 směny provoz a plat je okolo 12 tisíc. Okay? Takže samozřejmě, že nemůžeš, samozřejmě, že jsou Češi takzvaně zhnilí a nechce se jim dělat. No jasně. Jako sorry, kdyby platili 50 tisíc za měsíc na 3směnném provozu, tak v životě nikdy nebudou mít problémy s pracovníky. Ale to by vydělali daleko méně peněz, že jo? Takže to je všechno pořád jedno a to samé. To je všechno jedno a to samé. Veškerá ta migrace, snížení regulace pro emigraci v Americe a tak dále, ale i v Evropě. To je všechno pořád jedno o tom samém. Je třeba lidí, kteří budou dělat skoro zadarmo nebo za velice málo. Jo? Aby si management víc vydělalo o to. No samozřejmě, aby si firmy, shareholders a majitele, aby si vydělali. A jim je jedno, co se bude dít s lidma v tom městě nebo v té zemi, to jim je ukradeno. Řekl to přesně, tohle už řekli nesčetní CEOs, to znamená manažeři velkých firm, když se jich někdy zeptali, no ale co lidi, a oni se na ně podívali, a zvlášť v Americe, to je přímo uzákoněné v podstatě, když jsi ředitel firmy, tak tvůj prvořady zájem musí být vydělek firmy, to je přímo uzákoněné. Kdyby si ohrozil vydělek firmy,
firmy s tím, že se začneš ohlížet na nějaké humanitní zájmy nebo zdravotní prostředí, tak to je podle amerických zákonů trestný čin. Když to není rapovat z Dakoty, ovšem. No, takže říkám, mluvíme pořád se to točíme jako v jednom, ať je to jedna otázka nebo druhá, pořád se dotýkáme té stejné oblasti. No možná bychom měli opravit to PR nebo ten image v první polovině, který jsme vytvářili o těch firmách, které navracejí zpět pracovní místa a dílny, firmy, fabriky zpět na americký kontinent ze Spojených států, tak vlastně tím si moc nepomůžou, protože zatímco oni zaměstnávali Číňany v Číně nebo Indy v Indii, tak tedy budou zaměstnávat Číňany nebo Indy ve Spojených státech, takže je to fakticky totéž. No, jako možné to je, no. Beruc v potaz to, co jsem teď řekl, že se i vysoce kvalifikované místa vlastně takzvaně outsourcují, to znamená, jakoby, nebo to, ono se tomu říká insourcing, ne outsourcing, ano, ale insourcing. Takže, takže v podstatě, jako ano, dalo by se to tak taky říct. No, jako. No, USA vynakládá 3,7 miliard dolarů na činnost 21 tisíců pohraničních agentů v aktivní službě a dalších 3,2 miliard dolarů na inspektory působící podél hranice Spojených států s Mexikem. Tak jak je možné, že skrze takový aparát proniká takové množství ilegálů? Jo? Když si vlastně vezmeme, že ta zeď byla vystavěná v roce 2005 a v roce 2008 jich bylo 12 milionů, je třeba zdůraznit, že už teď tvoří třetinu té hranice nějaké zdi nebo ploty, což je cca 1060 kilometrů nějakých, ale evidentně to nestačí a proto Trump sáhl k takovémuto opatření. Ale na druhou stranu je třeba doplnit, že počet ilegálů od té doby trvale klesá, jak jsme říkali v první polovině, tak myslíš si, že je to zvýšenou kontrolou nebo díky finanční krizi a vlastně období po finanční krizi už není takový zájem Mexikánů o pracovní trh na USA, ale ovšem tento faktor si liberálové překrucují tak, že to připisují významu toho torza zdí a plotů na třetině hranice s Mexikem. Ne, snižování ilegální emigrace a ten zvýšený odchod ilegálních emigrantů z Ameriky od roku 2008, podle všeho, co jsem doteď četl, slyšel, viděl, tak je jenom a prostě díky finančním problémům, ekonomickým problémům v Americe. Znovu, nějaké, že Obama tam vykřikoval při svém odstupu, nebo si, jak říkám, plíval po bradě, jak dobře se Americe daří, jak je nízká nezaměstnanost a tak dále. To jsou klasicky lží. Absolutně jednoduše vyvratitelné jednoduchým pohledem na spoustu aspektů ekonomických. Takže jsem slyšel už dávno, že prostě ubývá práce pro tyto lidi, znamená ilegální migranty a spoustu z nich se prostě kvůli tomu vracelo, takže žádné, protože jsou kontroly lepší nebo tak podobně. Jo, Obama, je pravda, že Obama nechával deportovat strašně hodně lidí, že jako byly ty zákroky emigračního větší, ale z druhé strany, ok, on nechával deportovat hodně lidí, ale teď vyšlo najevo vlastně díky Trumpovi, že spoustu měst po Americe, třeba mezi jinými i San Francisco, to jsem ani nevěděl, jsou takzvané sanctuary cities, to znamená města útulky, jo, pro nelegální migranty, to znamená, že když jsi nelegální migrant, tak prostě přijdeš do toho města a teď to město tě tam nějak, já vůbec nevím, jak to funguje, to jsem se dozvěděl až teďka, já jsem o tom vůbec nevěděl. To město ti tam prostě drží, to město tě nenechá deportovat, oni ti tam nějak, já nevím, jestli ti pomáhají finančně a tak dále. Právě Trump teďka před minulý týden řekl, že bude chtít zastavit federální finanční pomoc těm městům, které jsou takzvané sanctuary cities. Uh-huh. A teď jsem se díval, že San Francisco plus 4 další města teďka soudí federální vládu americkou, to znamená Trumpa, ho kvůli tomu soudí, že jim chce zastavit financování. Ale Trump jednoznačně řekl, přestaňte podporovat ilegální emigranty, nebo vám odkrouhnu financování. Mm-hmm. Takže to jsem vůbec nevěděl. Takže na jedné straně Obama, a tohle se už děje několik let, očividně podle toho, co vidím, tak slyším teda, co jsem o tom četl.
Takže se to dělo už za Obamy, takže Obama na jedné straně nechával dělat razie daleko větší, jo, než třeba Bush před ním, deportoval daleko více ilegálních emigrantů, ale z druhé strany zase nechával běžet sanctuary cities, takže to je taky taková věc, nad kterou člověk musí zakroutit hlavou. No a co se té zdi týká, to je to, co jsem říkal, zeď tam je, vynakládají se tam velké prostředky na kontroly na hranicích a tak dále, ale já bych řekl asi k tomu něco takového, že je to byrokracie jako všechno jiné, jako každá jiná státní byrokracie. Nemyslím si, že ta kontrola hranic bude moc efektivní. Myslím si podle toho, co jsem taky slyšel, že tam je hodně korupce, míněno jako firmy, které zajišťují elektronické zajištění hranic a tak dále, třeba to není tak funkční, není to tak dobré, ale je to hodně drahé a vydělá na tom pár senátorů a majitelů firem. A navíc, co už jsem kdysi zmiňoval, bylo to za Obamy nebo ještě za Bush? Ne, to muselo být za Obamy. Mluvil jsem kdysi o případu pohraničníků dvou amerických, kteří na hranici postřelili toho drogového dealera mexického, střelili ho do zadku, když utíkal, a ten mexický drogový dealer se jal soudit Ameriku a potažmo teda tady tyhle dva pohraničníky. A dopadlo to tak, že tady tyhle dva pohraničníci dostali 11 let za to, že plnili svoji povinnost. Jo, okay? To jsme vlastně mluvili. Mm. Takže tohleto určitě nemůže přispět k tomu, aby pohraničníci udržovali, jakoby dělali to, co mají. Navíc, když ten drogový dealer jezdil na soudní stání do Los Angeles, nebo kam to jezdil, jo, takže drogový dealer, nelegální, neměl žádné papíry, Amerika mu dala speciální propustku, aby mohl vždycky se dostavit na soudní jednání. No a když jel na to jedno soudní jednání, tak ho zastavili na hranicích s venem, s dodávkou, plnou drog. A to nesmělo být, to se nesmělo říct u toho soudního líčení, aby to nevrhlo nějaké pochyby nebo nějaký stín špatný na něho před porotou soudní. Jo? Takže tohle se muselo zamlčet. Ten soudce, který to soudil, ten případ, vydal příkaz, že tohle to se nesmí u soudu říct. Okay? Že ho zadrželi s dodávkou plnou drog. A on jezdil pořád potom, jo, oni mu to asi sebrali ty drogy, no ale pořád mohl jezdit na to soudní stání. Takže kde to jsme? Takže jak potom můžeme očekávat od amerických pohraničníků, aby dělali svoji práci. A navíc s tady tímhle, co se teď dělo v poslední době, s tím, jak Trump vydal ten executive order ohledně zablokování sedmi zemí, migrantů ze sedmi zemí, aby mohli přijet do Ameriky, tak o tom byla šílená, to se strhla šílená lavina tady, jo. A tak jsme se bavili o tom s některýma lidma. No a věc je ta, že já mám známého, který je americký pohraničník. Dělal na letišti tady ve Vancouveru, teď je někde jinde, protože oni je každé 4 roky rotujou. Takže každé 4 roky se musí přestěhovat někam, kde jim vláda řekne. A on mi říkal, že no hele, ono to není tak jednoduché. Proč teďka vlastně po vydání toho executive orders ti pohraničníci vlastně vraceli z letiště i třeba někoho, kdo měl zelenou kartu omylem, jo, tak dále, nebo to byl snad pár případů jenom. Ale proč vraceli ve velkém lidi z letiště? Tady tenhle pohraničník mi to říkal kdysi. On říká, když jsem se ho ptal na to, proč jsou na letištích, když přiletí návštěvník, proč jsou tak tvrdí, tak neoblomní a proč kolikrát vyhazují lidi jako z ničeho, z žádného důvodu. A on mi říká, je to úplně jednoduché. Když já tě pustím do Ameriky a ty tam zůstaneš, přetáhneš vízum takzvaně, nebo tam uděláš nějaký trestný čin, tak to přijde zpátky ke mně, protože já jsem tě tam pustil. To je v systému, v komputeru, kdo ho tam pustil. A tady ten pohraničník. OK, stane se mi to třikrát, pustím 3 lidi, bude se mnou udělaný velký pohovor a buď mě vyhodí, anebo mi dají podmínku, jakože mě vyhodí příště. A on říká, jednání s náma, s pohraničníkama, to je úplně hrozné. To, co my zažíváme od našich nadřízených, to, jak se k nám chovají, říká, to je úplně nehorázné. Takže oni vlastně jsou v práci a teď to dostávají, jak jsem
jsme se minule bavili o těch úřednicích na úřadech. Teď to dostávají ze dvou stran. Jo. Dostávají to ze strany nadřízených a dostávají to od lidí ze spodu, kteří se snaží dostat do Ameriky. Mm-hmm. To, co mi říkal, ty příběhy, co si tam kolikrát dovolujou lidi. Já jsem si nemyslel, že si někdo na letišti něco dovolí k těm pohraničníkům, ale mám další známou tady z Vancouveru z letiště, která dělá pro kanadskou pohraniční stráž, jo? Mm. A nebo pohraniční servis. Takže tam mi potvrdila tady tyhle ty věci. A to jsou neslychané věci, co si lidi k ním dovolují. Takže oni to dostávají ze dvou stran a proto jsou právě vždycky kolikrát tak naštvaně odpalkují tě. Takže on mi říkal, když já tě nepustím do Ameriky, tak mi nikdy nikdo nic neřekne, i kdybych k tomu neměl důvod. Mí stačí říct, já jsem měl podezření, že něco s ním není v pořádku a v životě mu nikdo nic neřekne, ale když tě tam pustí a ty tam něco uděláš, přetáhneš jenom o jeden den vízum, tak je problém. Jenom stačí jeden den stačí a přijde zpátky k tomu pohraničníkovi. Takže teď si představ, že Trump vydal executive order, že se nemají pouštět lidi ze 7 zemí a teď si představ tady ten kolos, což je jakoby to oddělení té pohraniční služby, jako by dá se říct. Víš, že v každé vládní organizaci ty příkazy a tak dále, to veme velký čas, než se to dostane vůbec na ty spodní místa od zvrchu, jo? A než se to všechno uvede v platnost a tak dále. Tohle to bylo uděláno během ze dne na den, dá se říct. Takže je jasné, že tam musel být absolutní chaos a nikdo nevěděl, koho teda mají pouštět, nemají pouštět a tak dále. No a výsledek toho byl, že pohraničníci řekli, víš co, tak než abych tohle je totální guláš tak a než abych se měl dostat do Pruseru, tak nepustím nikoho. Jasně, hotovo. Jasně. A tohle je jednoduché vysvětlení. Já jsem to vysvětloval tady lidem a teď potom se škravali na hlavě a říkali, aha, tak ono to asi bude trochu jinak. Říkám, samozřejmě, že to je jinak. A teď si vám ještě to podporovali média ve velkém, prostě okamžitě Trump je rasista a tak dále, jo, to je, no konec světa, tady s tím antimuslim a podobně. Jak to, že ty média takhle neřvali proti Obamovi, protože Obama vydal úplně ten samý executive order, jako ten samý, to samé udělal Obama před lety a udělal to, myslím, i Bush. Úplně to samé. Aha, to ani nevím, vidíš, to mi zapadlo úplně v paměť. To byly ty stejné země, nebo to byly nějaký jiný země, to nevíš. Bylo tam několik stejných zemí a bylo tam i nějaké jiné. Takže z jakého důvodu, proč všichni najednou skáčou tady do vzduchu a jsou strašně nadšení, že Trump zase šlapl vedle. Teď to přece udělal Obama, kde byli všichni ti good doers, jak jim říkám, všichni ti, co pachají dobro. Kde byly všechny ty organizace? No, nebyly nikde, protože jim Soros nezaplatil za to. Soros neměl problém s Obamou. Hmm. Soros má problém s Trumpem a všichni ti ostatní lidé, že jo? Úplně ten samý executive order vydal Obama předtím. Takže já nevím, nad čím se tady všichni povznášejí. Jako. Abychom si tady upřesnili nějaká fakta o tom executive order, tak se jedná o výnos, který zakazuje 90-denní migraci do USA z několika zemí Afriky, Blízkého východu, celkem ze 7 států, jak si uvedlo jmenovitě tedy Irák, Irán, Libie, Somálsko, Súdán, Sýrie, jsem zapomněl tu poslední zemi, Jemen tam byl, ano. Jemen, ano. Jo? A to vyvolalo samozřejmě ostrou polemiku a mediální prostor je zaplavený ubrečenými neziskovkami samozřejmě, které bíjí na poplach, protože mohou přijít o svůj lukrativní biznis. Jak to komentují média? Ty jsi mě jednou psal, tuším, že nějaké ráno si poslouchal nějakou slečnu z vňukané neziskovky. O čem hovořila? Tak počkej, tu slečnu to mi teda připomeň potom, ale napřed ti řeknu, bylo tam těch 7 zemí, které se vyjmenoval z nějakého důvodu, což teda zadávám za minus Trumpovi, proč tam nebyla Saudská Arábie. Teď přece všichni ti teoretičtí útočníci z 9. září tam vidíš Saudskou Arábii v tom. Jo? Takže možná, že tam nebyla proto, protože Trump ví o 11. září si myslí něco jiného asi, než jsou oficiální věci. Ale Obama vydal ten zákaz, Trump to vydal na 3 nebo 4 měsíce, ty jsi říkal 90 dní, tak to bude asi 3 měsíce. Obama ho měl na 6 měsíců, okej? Okay? No ale ještě přeruším, promiň, ale to je právě ten paradox, jo, že mě to taky vrtá hlavou, kdy islámský stát má svoji mocenskou a hlavně finanční základnu podporovatelů, sympatizanců na územích ropných monarchií v Perském zálivu, na které tyto sankce nemíří. Vem si Omán, Kuwait, Bahrajn, Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty. Tyhle země v tom výnosu zahrnuty nejsou. Tak na koho je to přesně namířený, jo? Mě to prostě vrtá hlavou, je to takový zvláštní. Možná, že je to čistě jenom opravdu jako z emigračních
A jestli to je kvůli té ropě, jak jsme se o tom bavili kvůli té ropě, víš? Protože... Může být, ale jestli si pamatuješ minule, když jsme se spolu bavili, jak jsem říkal, že jsem byl v Texasu a že jsem v Dallasu na návštěvě a že jsem tam seděl a že jsem tam viděl vlastně spoustu těch Severoafričanů v takovém množství, co tam nikdy nebyvalo. Pak jsem zjistil, že tam jsou samé somálské a podobně restaurace. Jasně, a bylo mi řečeno, jasně, že je tam vozí neziskovky. Mm-hmm. Jedním člověkem, který tam pracoval na bytovém komplexu, kde říkali, jo, oni tady navažují neziskovky. Jo? Takže já si myslím, že tohle má asi něco společného s tím, kde ty neziskovky navažejí migranty převážně z tady těchto zemí, a proto Trump vydal tady tenhle příkaz, kdy řekl, ne, my o nich nic nevíme, nebo víme velice málo, ten proces toho ověřování totožnosti není dostatečný, to je v podstatě to, co říká teda, ne, že asi to řekl, a to je to, co on tvrdí. Takže prostě se to zastaví, dokud se nevyřeší zlepšení toho prověřování totožnosti a toho vůbec, jestli jsou to migranti nebo nejsou. Jo? Takže se z druhé strany ze Saudské Arábie nikdo neutíká. Jo? Mm-hmm. Takže asi tohle může být vysvětlení. Ze Saudské Arábie, z Bahrajnu a z Kuvajtu nikdo nevozí žádné migranty. Mm-hmm. Takže já bych to viděl asi takhle. Protože on to vysvětluje tím, že ten systém přijímání migrantů je absolutně špatný. Což je pravda. Už spousty let. Jo? Takže tohle může být vysvětlení. Asi. No neutíkají, protože oni je tam nechtějí, že jo, sami Arabové nechtějí. No samozřejmě, no. Přesně proto. Takže před pár dny čtu článek v předních médiích na CBC kanadském. Iránští, a teď abych to tak nějak vysvětlil českému posluchači, iránsko-vinnipegové jako chtěli do Ameriky. Ta Winnipeg je město tady velké, takže když někdo bydlí někde v městu, to je, jak by někdo řekl Iráčano-Pražáci, jo, jako nějaký Iráčan, který žije v Praze, tak by mu říkali Iráčano-Pražák. Tak kdyby vám napsali do médií Iráčano-Pražák letěl do Ameriky a nepustili ho na konferenci, tak by jste si řekli, a vzhledem k tomu, že čtete všude že lidi můžou číst všude v novinách, že Trump zamezil vstup do Ameriky komukoliv, kdo má druhé občanství nebo kdo je z těch zemí. Jo? Dávali to tak, že i když máš dvojí občanství, to znamená občanství třeba Iráku, ale i občanství americké nebo kanadské, tak prostě do Ameriky nesmíš. Takhle to tady psali. A hned ze začátku. A takže napsali, takže kanadské média tady napsali, tady tenhle iráčsko Winnipegger se nedostal chudák na konferenci do Ameriky, i když měl vízum. Představte si, oni mu dali vízum a Trump ho tam nepustil. Takže za prvé, když dostane někdo vízum na americké ambasádě, tak to vůbec neznamená, že se do Ameriky dostane. Když dostaneš vízum na americké ambasádě, přiletíš na americké letiště, tak tam teprve se rozhodne ten pohraničník, jak jsem říkal, jestli tě tam pustí nebo ne. Odjakživa to takhle bylo, ale najednou je kolem toho humbuk, protože Trump. Tohle bylo odjakživa. Takhle to bylo odjakživa. Mně, i když jsem 10 roku bydlel v Americe, tak mě tady na hranicích jednou obrátili a nepustili mě do Ameriky, protože nějakého genia, já jsem měl prošlou kartu v pasu a nějaký genius se začal dívat do toho, do komputeru a něčemu tam nerozuměl, tak mě otočil a nepustil mě tam. Řekl mi, běž na ambasádu. Yeah. Jo? A to jsem měl jenom na benzín. A to viděl, že tady jezdím běžně na hranici každé 2 týdny na benzín. Jo? Všechno měl v komputeru, že jezdím tam a zpátky, že nezůstávám nelegálně v Americe. Yeah. Ale on tam viděl, že jsem tam už 10 roku žil a potom jsem se dozvěděl další věc, což mi napsali, protože jsem si stěžoval, chtěl jsem vysvětlení po americké ambasádě v Kanadě. No oni mi napsali, no bohužel, to je na rozhodnutí každého toho pohraničníka, ale když někdo už jednou žil v Americe a odstěhoval se odtamtud a není jako americký občan, a po určitém čase, když nejsi americký občan a máš třeba jenom zelenou kartu, tak i tu kartu ztratíš, když nejsi v Americe. Yeah. Tak když už si tam jednou žil, tak on už má podezření, že se tam budeš snažit dostat zpátky a budeš tam chtít znovu zůstat a tentokrát nelegálně. No protože nepřejíždíš hranici s žádným nějakým pobytovým vízem nebo s něčím jiným, jo? Hmm? Takže to je na rozhodnutí úředníka. Mě samotného vrátili. Vyhodili mě. Viděl si mě někde v českých médiích, že by média se mě zastávali a řvali proti Obamovi? Hmm? Já jsem si ničeho takového nevšiml. Já jsem nevydával žádné nějaké prohlášení a nebyl to konec světa.
Takže ano, když si koupíš letenku, když dostaneš vízum na americké ambasádě, v žádném případě to neznamená, že tě do Ameriky pustí. Dneska my tam potřebujeme, myslím tu ESTU, čeští občané. Myslím, že potřebuješ jenom tu ESTU, ne? Nebo to je do Kanady, já nevím. Tu elektronickou... elektronicky tam jenom dáš... Je to přihlášku zpět. Takovou, že o sobě řekneš... No, a oni ti vyplývnou, jestli můžeš jet nebo ne, ale taky to vůbec neopravňuje k žádnému vstupu. To záleží až na tom pohraničníkovi na letišti, jestli ti tam pustí nebo ne. Oni se ti tam začnou vyptávat spousty otázek a potom usoudí, jestli tě pustí dovnitř nebo tě nepustí dovnitř, jo. Vždycky říkám, že bychom si měli vzít příklad v Evropské unii z Ameriky. I když jsem kolikrát na emigrační nadával, protože se chovají jak gestapo, ale bohužel jako kdybychom měli tady tohle gestapo v Evropské unii, nemáme problém s uprchlíky. Takže tohle to je stará věc, že tě nepustí na hranicích, i když máš vízum, ale najednou to byl v tomhletom článku, to byl strašný problém. Strašný problém. No, ale další věc, které jsem si všiml, já se na to dívám a říkám, to mi je nějaké divné. Protože okamžitě jsem usoudil, když bylo v nadpisu Iráčsko Winnipegr, tak jako by vám řekl někdo, že je to Iráčsko Pražák, tak by si usoudil, že to je někdo, kdo bydlí prostě v Praze, kdo tam asi bydlí spoustu let, kdo tam pracuje, funguje, jo? Ano. Zní to logicky? No, zní určitě. Dobře, takže tohle jsem si myslel a tohle by si myslel každý čtenář, který si přečte ten nadpis. A dneska se ví, že lidi čtou akorát nadpisy, ani nečtou články. Ano, přesně. Takže někdo, kdo je anti-Trump, tak by řekl, no vidíš to? Zase další ten hajzl, on tam nepouští dvojí občany. No ale já jsem si ten článek otevřel a teď se začínám číst. Takže milý Iráčsko Winnipegr, nevím, kolik mu bylo let, na fotce vypadal na 40. Takže nejenom, že není kanadský občan. On nemá ani žádnou kanadskou zelenou kartu. On tady žije v Kanadě na studentské vízum 4 roky. Okay? Jo, takhle. Takže takhle manipulativní články oni tady dávají. Oni nemohli očividně najít nikoho, kdo by měl dvojí občanství, kdo by byl vrácen, tak si aspoň našli takovýhle zoufalý nějaký článek, protože onen Iráčan hned asi běžel někde a tam jeho manželka tam plakala na letišti, úplně se jim zhroutil svět, že je tam nepustili, to je všechno kvůli Trumpovi. Jak říkám, a ještě tam říkali, že a představte si, a oni nám na ambasadě dali víza, on nás tam stejně nepustil, jo? Takže to je znovu to jako, kde jste přišli na názor, že vízum na ambasadě vás opravňuje ke vstupu do Ameriky. Tak a navíc to byl student, takže já jsem jim hned napsal, už jsem to nevydržel, napsal jsem CBC zpátky odpověď na to, na jejich Facebooku a napsal jsem jim tam, že chci po nich pár technických dotazů. Od kdy je někdo, kdo je student tady v Kanadě, od kdy ho to dělá, když studuje ve Winnipegu, od kdy ho to dělá jako Iráčano Winnipegrem. Ano. Za druhé, kde přišli na to, že vízum vystavené na ambasádě je nějak s nějakým způsobem tady tohoto studenta automaticky opravňuje ke vstupu do Ameriky, že mu to musí umožnit. Kde na to přišli? Nikdy to nebyl případ předtím. Za nikoho, tak proč neprotestovali předtím, proč neprotestovali, proč nevyhledávali studenty, které nepustili do Ameriky, Američani. Já bych jim mohl najít spoustu takových studentů, protože jsem slyšel tady ve Vancouveru od spousty lidí, zahraniční studenti prostě nedostali, nepustili je tam. A plus ještě další věci, takže jsem jim na to jako tam reagoval na Facebook. Takže tohle mě dokonale pozdvihlo tady toto. No a aby jsme se vrátili teď k té slečně, tak ta slečna nemá teda nic společného s Trumpem, ale ráno jsem poslouchal taky CBC, ta sama společnost, rádio, a tam vykládá sestra zdravotní z Vancouveru, která pracuje nebo jela se spolkem Doktoři bez hranic do Řecka a jela pomáhat migrantům. Mimochodem, Doktoři bez hranic, to je ta jedna neziskovka, která má nakoupeno nevím kolik člunů a převáží migranty právě přes Středozemní moře. Už jsme to tady rozebírali právě od libyjských břehů, přímo v koordinaci s patrolami nebo s pobřežní stráží italskou v rámci Frontexu a tak dále. To je všechno koordinované vlastně stejně. Takže to je jedna z těch neziskovek z nějakých 10 nebo 12. Už jsme je tady jmenovali přesně. Ano. Takže ona říkala, že to bylo, tak se jí tam vyptávali takovým
tím úplně srdcerivným tónem to vykládala, on se jí tak opatrně ptal, pěkně, něžně, a jaké to bylo a tak dále, tak ona říkala, že to byla nejvíce pozdvihující zkušenost v jejím životě, strašně oči otevírající, jak vlastně lidi v jiných zemích musí trpět, zatímco ona se cítí úplně jakoby vina za to, že je vlastně narozena v Kanadě, v takovém bezpečném a dobrém místě, že má úplně teďka pocit studu za to vlastně, zatímco někde jinde lidé trpí a je jim ubližováno a musí riskovat život, aby utekli před válkou a násilím. A takže se jí ptal potom na technické věci, říkala, že měli pronajatou loď, on říká, no jak velkou loď jste měli, ona říká, no já nevím, já tomu nerozumím těm délkám a tak dále, ale vím, že prostě jednou, co jsme měli, byli naloženi úplně na maximum, jako to byla nouzová situace, tak jsme tam měli 700 lidí. Jo. Takže jak to musí být asi velká loď, kterou oni mají pronajato, kde se jim vleze 700 migrantů a teď člověk veme, a to je jedna loď, jedna cesta, já nevím, kolik těch cest za den dělají, to jsem už neslyšel, já jsem to vypnul, protože už jsem jich chtěl zvracet z toho, jak jsem to poslouchal. Takže kolik tam je tady těch firem, těch společností, těch neziskovek a těch různých ostatních věcí, které dělají ty cesty denně, že jo, po internetu běhaly webové stránky s lokátorem lodí, které ukazovaly, jak pěkně ty lodičky plujou mezi Itálií a Libií, že? Já nevím, jestli jsi to viděl, ale když jsi to tam bylo. Přesně ono. Takže si člověk může představit, kolik těch lidí denně je přepraveno asi. Jako podle mě, kdyby to měli být všichni syrští uprchlíci před válkou, tak už té Syrii není ani noha dávno. No, asi tak. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Dnešním hostem hovoru u Klábosnice je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. My se chvilku zahrajeme, no a po písničce tu jsme opět s vámi a probereme další executive orders, čili výkonná nařízení Donalda Trumpa za první dny jeho působení v Bílém domě. Takže zůstaňte s námi, po písničce jsme tu opět zpátky. Hezký večer. Tak písnička nám právě dohrává, vy jste opět naladěni na Svobodném vysílači, který je vaším společníkem dnešní večer, stejně tak jako my. Posloucháte rovněž tedy studio Tapin Radio, od mikrofonu má zdraví Vítek a spolu se mnou v hovorech u Klábosnice je tu Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Láďo, víte ještě jednou u nás. Tak zdravím zpět všechny ty, kteří ještě neodešli. Já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu výnosu Trumpovu, protože to je docela komická záležitost v souvislosti s tím, jak se tu bavíme právě o dovážení uprchlíků nejen tady do Evropy, ale právě do Spojených států. Jsou docela legrační námitky aerolinek samotných, které tvrdí, že začaly vracet cestující, kterých se týká tento dočasný zákaz vstupu na území Spojených států. Air France už takhle poslali zpátky 10 lidí, British Airways vrací zejména peníze za letenky, Lufthansa oznámila, že to nařízení Trumpovo se jí také týká. O čem to svědčí, Láďo, že se aerolinky legálně podílely na ilegálním dovozu přistěhovalců do USA? Ne, to je čistě jenom otázka peněz. Když letecká společnost, kterákoliv přiveze do Ameriky někoho a ten někdo je otočen a vracen zpátky, letecká společnost je povinna zadarmo ho dopravit zpátky. Čistě je to ztráta peněz, nic jiného. Ale že ho tam dováží, to je skutečnost, že to vůbec dováží ilegálního přistěhovalce. Aerolinkám to může být jedno. Jako takhle, já si nemyslím, Jak se dostane teda, jak dostane letenku tenhle ilegál? Já si nemyslím, že to byli nějací nelegálové, to byli, podle mě to byli různí lidé s různými druhy víz, jako studijní vízum nebo investorské vízum nebo podobně. Nebyl to, i když teda říkali, že v několika případech to byl někdo, kdo má zelenou kartu, asi se to mohlo stát a asi se pohraničníkům nezdal, tak dejme tomu. To je jedna z těch věcí, kterou jsem taky vytykal tomu CBC. Oni tady píšou, že z Winnipegu ten Iráčan se studentským vízem se nedostal do Ameriky. A já jsem mi tam napsal, no ale teď vy sami jste kritizovali Ameriku za to, že 11. září si nechali pustit, si klidně v klidu pustili útočníky na studentské víza. Ti útočníci tam byli na studentské víza, tak čemu se teď divíte? Když Trump řekl, že nefunguje emigrační systém, sami jste tvrdili, samo CBC a všechny média, vy se smáli Americe, že jejich emigrační systém je úplně v háji, protože si tam pouštějí teroristy, o kterých věděli, na studentské víza, kde kdo si dostane studentské vízum a produciruje se po Americe. Tak co teď, jako nad čím se teď pozastavujete? Že jo? No.
Já bych se ale chtěl dotknout ještě toho, že soud ve Spojených státech, ale v sobotu 28. ledna, dočasně pozastavil deportaci cizinců zadržených na amerických letištích s platnými americkými vízy, jak jsme o tom před chvilkou mluvili. Třeba federální soudkyně Ann Donnellyová prohlásila, že příkaz prezidenta Trumpa porušuje práva, která jsou zaručená ústavou, a prý je Trumpův příkaz v rozporu se zákonem z roku 1965, který explicitně zakazuje diskriminaci aplikantů nebo žadatelů o americká víza na základě rasy, pohlaví, národnosti, náboženství, místa narození a snad místo bydliště tam je. Proti tomuto zákazu se vyslovil třeba i John McCain mimochodem a náš premiér Hurvínek Přídečka zase kňučí, že nám to měl říct Trump předem, než zakáže, asi se měl s ním poradit, možná si Sobotka myslel, že se ho zeptá, co si o tom myslí, než to Trump teda uvede do aktivity. Tak tyhle cesty opravdu vyvolávaly vlnu hysterie a hysterické reakce. Je vůbec možné takto přerušit provádění nařízení nejvyššího velitele Spojených států, jakým je právě americký prezident? Jak si může vlastně nějaký soud nižší instance dovolit takto porušovat příkaz, který vydal sám americký prezident? Tohle to je otázka pro někoho, kdo rozumí konstituci americké a kdo rozumí tady tomu procesu. Já tady tomu nerozumím. Možné to v určitých případech je, ale jestli tímhle opravdu porušil konstituci nebo neporušil, to já nemůžu vůbec odpovědět tady toto. Jo, to nevím. Jasně. Ale velice pochybuju o tom, že by advokáti Bílého domu dovolili Trumpovi tady toto udělat, kdyby to bylo tvrdě proti pochybuju. Možná, že ne, protože Obama ten porušoval konstituci denodenně v podstatě. A jemu procházelo všechno, jo, zase. Média nikde nevyřvala, média jenom tleskala Obamovi a oslavovali ho. Takže těžko říct, jestli to bylo nebo nebylo protikonstituční. Jak říkám, já to vidím jako tvrdý zásah, prostě zastavení toho nesmyslného emigračního debaklu, který v Americe už jede spoustu let, ten nefunkční emigrační politiky, jo? Takže Trump se rozhodl třísknout do stolu a teď stop, dokud se to nenapraví, neprojde ani noha. S čemu se dá rozumět? Attorney General, jak se řekne Attorney General? Žalobkyně, ne? Hlavní žalobkyně nebo hlavní soudce nebo něco podobného. Ta vydala dopis v pondělí ráno, poslala to všem jakoby zaměstnancům toho jejího Department of Justice, to znamená jako ministerstva spravedlnosti, kde nabádala zaměstnance k tomu, aby neakceptovali nařízení Trumpa, protože to protikonstituční, antikonstituční. Ano, a je to protizákonné. Vydala ten dopis v pondělí ráno a v pondělí odpoledne už byla historie, už byla odvolána. A v pondělí večer byla jmenována nová Attorney General. Takže na tomhle je vidět, že Trump se jako vyloženě nepárá s ničím a tady takovýhle krok obyčejně trvá strašně dlouhou dobu a táhl by se a tak dále odvolat jako Attorney General kvůli něčemu. Ale jak je vidět, Trump řeší věci a vysílá jasné signály, že si s ním asi nebude nikdo zahrávat. Ale zase já nechci říct, že jsem zástupce Trumpa nebo něco podobného, ale jednoduše vím, co se v Americe dělo za posledních 20 let a je mi jasné některé věci, jeho názory, co chce spravit, jsou mi docela jasné a docela je chápu. Pojďme se podívat na další rozbor. Četl jsem to tuším ve Washington Postu, samozřejmě ze studijních důvodů, no i Babišovky čteme ze studijních důvodů, dost těch mainstreamů či tam ze studijních důvodů. Ve sloupku historičky a publicistky Anne Applebaumové, jo, tak to se snažila rozebírat prapodstatu příčiny, proč Američané zvolili Donalda Trumpa vůbec. A to se dostáváme k velmi sofistikované manipulaci médií. A to zkusím zrekapitulovat, co ona psala. Jo. Zelený trávník, plot z bílých planěk, zářící slunce. Děti běží domů ze školy, vítá je maminka v zástěře, večer se do útulného domu vrací ze zaměstnání otec. Má dobře placenou práci, kterou vykonává celý život. Zdraví se stejně šťastnými a přátelskými sousedy.
a jako každý den zasedne úderem 18. hodiny k televizním zprávám. Zatímco matka stále s úsměvem připravuje večeři. A když slunko zapadne, všichni spokojeně ulehnou, usnou v naději, že jim zítřek nechystá žádná překvapení. A ona, ta Anne Applebaumová, útočí vyloženě na podvědomí Američanů, že prý někde mají tento výjev stále zasutý v podvědomí. Jo? Je to prý idyla, kterou jim léta servírovaly filmy, písně, vlastenecká kliše, a prý na tuto stranu hrál i mimo jiné Donald Trump a díky tomu ho tolik Američanů zvolilo. Na tom je krásně vidět, jak média skutečně nevědí kam, a je to skutku mistrovsky pojatý článek, kterému slabší povahy jen těžko odolají. Člověk si řekne, máme černochy, Mexičany, feministky, internet, globalizaci, volný obchod a kde ví co všechno dalšího, tak každý ví, že se tato vize jednoduché a bezpečné Ameriky nevrátí. Ale tohle mě ulpilo v paměti jako skutku mistrovsky pojatá manipulace, jo, útočící na úplně ty nejprimitivnější psychologické základy ukotvení člověka. Jak vnímají Američané společnost, řekněme, jaksi rozvracející ty staré společenské pořádky, jako je inovace, dravost, podnikavost, různorodost a změna? Protože zase je naprosto legitimní mít představu stability, bezpečí, stejnorodosti a žádné změny. Jak tohle vlastně vnímají Američané, ten kontrast? Protože, jak jsem říkal, ten výjev z těch filmů, ten tam pořád asi nikde je. Asi takhle. Bezpečí, to, co ona popsala, to bezpečí přijít domů, mít práci zajištěnou, mít zajištěný důchod, vědět, že tě nikdo na ulici nepřepadne. To je sen každého člověka, ano. Z kterékoliv země. O tom není debaty. Amerika kdysi taková bývala, od 70. let, 70. léta je zlomový bod pro spoustu oblastí života na celém světě, ale hlavně v Americe a v Evropě, kdy v 70. letech Thatcherova a Reagan začali implementovat ekonomické změny, které vyústily v to, kde jsme dneska. A když se podívá člověk na graf, který já jsem nedávno dával na Facebook, příjmy rodin za poslední desítky let, tak tam je krásně vidět, jak od 70. let jde prostě příjem rodiny americké klasické dolů. Neustále dolů. Je spoustu různých ekonomických grafů o tady tomhle tom, co se děje od 70. let. Takže Američanům někde okolo 80. nebo 90. let začalo svítat, že se něco děje. Začalo jim, a zvlášť to začalo akcelerovat s tím, když začali ztrácet práci, když se firmy stěhovaly, ten outsourcing, že když se firmy začaly stěhovat pryč a tak dále a tak dále. Američanům začalo být divné, že se něco, že se začíná dít něco, s čím oni nikdy nesouhlasili, na co se jich nikdo neptal a co nikdy nechtěli. Začaly se zavírat malé firmy, začali běžní živnostníci, začali krachovat. Protože zjistili, tak jako já, když jsem byl v Americe, když jdu do obchodu a potřebuji nakoupit materiál, tak ho mám za třeba $100, jo? Ale když tam přijde někdo jiný do toho obchodu a ten někdo jiný pracuje pro nějakou velkou firmu, korporaci nějakou, třeba stavební nebo něco jiného, která odebírá ve velkém, tak oni dostanou množstevní slevu, že jo? Jasně. On dostane ten materiál za 60. No a jak já mu můžu konkurovat, když já, malý živnostník, musím zaplatit 100, on zaplatí 60, ale my účtujeme těm klientům stejnou cenu. Mm-hmm. Jak oni, tak já. Oni si můžou dovolit účtovat menší cenu. Oni mají menší náklady, oni mají ze zdravotní pojišťovnou smlouvu množstevní na zaměstnance. Oni zaplatí za zaměstnance $200 za měsíc. Já jako živnostník jsem platil $440 za měsíc. Hmm. Takže já mám na všechno daleko vyšší náklady než nějaká velká firma, to znamená, že to je jenom otázka času, kdy na to hodím klobouk a půjdu se nechat zaměstnat do té velké firmy. A tohle to všechno Američani začali zjišťovat. Dodneska běhají po internetu mezi mýma známýma z Ameriky tak a po Facebooku, tak tam běhají veškeré takové, podporujte malé firmy znovu, jo, znovu jo, velký jo. Biznis nás zabíjí a tak dále. Kdysi byla Amerika založena na tom, že prostě si kdokoliv mohl v Americe uspět. Přišel si tam, otevřel si malou restauraci, malou kuchyň, nebo si začal spravovat auta v garáži a potom se zvětšil a tak dále, jo.
prostě kdokoliv mohl začít s čímkoliv. Dneska už to dávno není pravda a Američani si toho jsou vědomí. Není to pravda v některých oblastech ano, ale v některých oblastech už nemá šanci. Takže Američani jsou si toho velice dobře vědomí. A když se škrabou teďka za uchem všichni, jak je možné, že Trump zvítězil, jak je možné, že jsme mohli, že byl zvolený někdo jako Trump. No kdo ho zvolil? Zvolili ho Američani, kteří už toho měli dost. Trump vyhrál jenom proto, protože jste spali a dívali jste se na televizi, dívali jste se na stupidní reality show. No, jasně. Proč jste se nevěnovali tomu, co se děje předtím? Nedávno Klára Samková dala na Facebook, myslím, že to bylo včera nebo předevčírem, takovou sarkastickou poznámku, jak je možné, že nikdo z převaděčů migrantů, nelegálních převaděčů nebyl ještě odsouzen, jako jo, takhle teoreticky do Evropy. A první věc, co mě napadla, byla ta, že protože lidi sedí doma a dívají se na ordinaci v Růžové zahradě, jako jo. Takže... Na to je odpověď, protože v jednom výnosu Evropské unie je právě zakotveno ustanovení, že ti to převaděči, kteří riskují svůj život v tomto ilegálním obchodu, by neměli být postihovány z tohoto důvodu. Ano, takže to je přímo výnos, proč nejsou. Ano, ale proti tady, ale právě to je ten bod, který chci jako vyzvihnout, je to, že lidi nedávali pozor. Lidi, když jim to řekneš lidem, tak lidi o tomhle tom vůbec nemají tušení, vůbec neví. Takže moje odpověď je, no tak kdybyste se o to zajímali, tak tušení máte. Kolikrát někdo řekne, a já se o politiku nezajímám, OK, tak si potom nestěžuj. Přesně. Proč si stěžuješ, pro na čím se vzrušuješ, běž zpátky k televizi, běž zpátky do hospody a nezajímej se o to, co se děje. No a co, že ti vykradli barák? No to tě přece nemusí zajímat, to je všechno politika. Takže Trump přišel k moci jenom díky tomu, že Američani nedávali pozor. Pořád se plácali po zádech, jak jsou nejlepší, pořád věřili médiím a najednou někteří, jo, a najednou je tady Trump. Dobře jim to řekl Černoch, Big Mike, nebo jak se mu říkalo, běhá to i po internetu v Čechách, je to myslím s českýma titulkama přeložené, já jsem to kdysi dával před týdnem nebo před dvěma, jako v angličtině v originálu na Facebook, ale už jsem si všiml, že to běhá přeložené na českém internetu, jak na té demonstraci v New Yorku nebo v Washingtonu nebo kde to bylo, zastaví ta demonstrace proti Trumpovi, tak tam ho zastaví ten clown s kamerou, s mikrofonem, má ten klobouk americký na hlavě a na sobě má americkou vlajku a zastaví Černocha, chce s ním udělat rozhovor, protože si myslí, že Černoch automaticky bude anti-Trump. A ten jim tam vytřel zrak. Bylo tam krásně vidět, jak tam druhá černoška na něho útočí a prostě to je ten klasický, to je prostě to klasické ta klasická sluníčkařka, jak se jim říká, tady se jim říká snowflakes, sněhové vločky. Yeah. To je prostě klasicky není nic lépe vystihující, než ta černoška, jak se s ním snažila argumentovat. On jí tam začal říkat svůj názor a ona prostě na něho začala řvát a prstem a pořád. A ne, a ne, a ne, a ne, a nemáš pravdu. Jo, to je klasika. Já jsem se smál, protože tohle je úplně klasické. Oni to jsou takový, já jim říkám, militarizovaný úderky, jo, agresivní. Ano, kdyby jsme měli komunismus, tak oni jedou prostě, oni jsou přední úderkyně komsomolky s články SSM, jako jo. Tohle to bylo přesně, když spadlo to letadlo MH17 na Ukrajině, tak jsem viděl závěr v české televizi, nebo kde to bylo, kdy na Václaváku s někým dělali, byla tam taky nějaká protiputinovská demonstrace, oni se tam ptali té holky, a proč myslíš, a to bylo hned po tom, co letadlo spadlo, snad na druhý den, a proč myslíš, že to byl Putin? Protože já to vím! On říká, ale ty máš nějaké to, já nepotřebuju žádné důkazy, já to vím, no to bylo přesně ono. Já nevím, jestli oni mají stejného otce, nebo je to náhoda, ale prostě to je všechno, to jsou stejní lidi. Takže a on jim tam ten Černoch řekl na té demonstraci, krásnou věc tam řekl. On řekl, vy se divíte, že někdo volil proti Trumpovi, teď se na sebe podívejte, jak jste agresivní. Co to má znamenat? Vypálili jste tady, teďka jste zapálili McDonald's, stále zapalujete auta, rozbíjíte vilony tady. Yeah. Vy si říkáte demokrati a on říká, a proč se divíte, že lidi volili proti Trumpovi a vy jste teďka šokovaní, jak je to možné, teda pro Trumpa, jak je to možné, že vaši spolubydlíci jako Američani, že volili pro Trumpa. No protože to byli možná vaši kamarádi, to možná byli vaši spolupracovníci, vaši
spolu studenti, akorát, že se vám to bálí říct, protože jste takhle agresivní, okamžitě každého nálepkujete, osočujete, plivete na něho, v médiích je to říkat, teď se na sebe podívejte, co tady děláte, ten jim to tam tak jasně natřel, já jsem říkal, tohle nemá chybu, tohle to by mělo být všude v médiích, tady tenhle, a ten člověk, toho člověka by měli opravdu, Trump by ho měl zaměstnat někde. Ale ono to bylo docela sranda, když se podíváme na to dohadování o počtu účastníků na inauguraci Baracka Obamy v roce 2008 a Trumpa nyní, tak média hrozně vydráždilo tvrzení Trumpovy poradkyně Kellyanne Conneyové a mluvčího Bílého domu Seana Spicera, tak oni přišli s tvrzením alternativní fakta a Spicer ještě hovořil o tom, že Trumpova inaugurace byla vůbec nejpůsobivější, nejvelkolepější v dějinách. O co tam přesně šlo? Protože ty jsi mi posílal nějaký článek, kde se to dalo zvětšit a švejknout tou kamerou někde, kde oni tvrdili, že tam vlastně nebylo skoro jako tak tolik lidí jako na Trumpově inauguraci v roce 2008. Ano, takže v den inaugurace tady CNN a všechny i kanadské média hned tady dávali fotku z náměstí ve Washingtonu před budovou parlamentu směrem k tomu monument, jak se říká ten sloup, co tam stojí, no teď nevím, jak se to vůbec jmenuje česky. To je jedno, na tom náměstí od směrem od sochy George Washingtona. Uh-huh. Tak prostě to náměstí, kde měl Trump tribunu před budovou parlamentu, celé to náměstí kolem toho monumentu až dozadu, to je strašně protáhlé, tak byla fotka, kolik lidí tam bylo, když tam byl Obama, a teď udělali tu fotku jako s tou tribunou vzadu, kolik lidí tam bylo, než tam byl, jako když tam je Trump. Jenomže, co se začalo ještě ten den proflakovat na internetu, ta fotka je, tak tam psali, co to je za nesmysl, kdy tu fotku udělali brzo ráno, když se začali teprve scházet lidi. Tak jsem si říkal, aha, tak to bude asi zajímavé ještě. Aha. A tak média to tady rozšiřovali, že tam skoro nikdo nebyl na té inauguraci, se smáli, no a tak mi to nedalo a potom jsem hledal, hrabal a co čert nechtěl, CNN zase zapomněla, jak se dobře lže. CNN měla na budově parlamentu svoji kameru 360, kterou si mohl otáčet a přibližovat. No a když si tu kameru natočil, tam bylo vidět, když tam Trump mluví, když tam teda Trump je, tak si tu kameru natočil směrem zpátky k tomu památníku George Washingtona, odkud byla dělaná z opačné strany ta fotka pro Trumpa. A přitáhneš si ten zoom, no a zjistíš, že to je úplně plné. Mm. Oni se to snažili ještě média říct tím, že teď se tam pár zoufalců snažilo. No jo, protože tohle je zebráno ze strany od budovy Kapitolu, ale ta druhá, z druhé strany tam uvidíš, že tam méně lidí. V žádném případě ta CNN má tak dobrou kameru, tak dobré rozlišení na tom bylo, že když se člověk zaměřil, když začal porovnávat ty fotky, tak viděl, že vlastně kde předtím bylo prázdno, to je úplně jasné, jo? Ale když už by si začal porovnávat, kde předtím bylo prázdno na těch oficiálně, že tam nikdo nebyl v fotkách, tak tam, když zmluví Trump, ta 360 ze CNN, tak přímo tam vzadu vidí, že to náměstí je plné až k tomu památníku George Washingtona. Mm. Takže když už někdo nevěří ničemu, tak tady je další jasný důkaz lží. A nedávno se mě ptal jeden člověk, když jsme se bavili s kolegou z Estonska, tak mi říká, člověče, já mám známé z Ukrajiny a teď vidím videa z jedné strany, z videa z druhé strany, to už člověk neví čemu věřit. A já mu říkám, no povědět si čistě jednoduchá. Podívej se, které média ti nejčastěji lhaly. A pak budeš vědět, kde je pravda. Mm. Takže tohle to je krásná ukázka. CNN tady zase slintali nad tím, že na Trumpa nikdo nepřišel a přitom CNN zapomněla, že tam má kameru a že lidi nejsou ovce, že někteří takhle počítají s tím, to je klasická taktika. Počítá se s tím, že se čtou pouze nadpisy a počítá se s tím, že člověk si o ničem nic nezjišťuje, že si vytváří svůj názor na základě toho, co zaslechne v autě, v rádiu, co zaslechne v televizi, když jde z večeři z obyvaku do kuchyně. Jo, že lidi se nezajímají, že jsou to prostě takový a já se o politiku nezajímám. Což bohužel funguje, kdyby to nefungovalo, kdyby to nebyla pravda, tak nedělají to, co dělají ty média teďka, ale jak říkám dneska díky tomu internetu a díky sociálním médiím, tak tohle to velice rychle vyplavalo na povrch.
Nicméně je to zase omezeno na ty sociální média, do normálních médií se to nedostane. Myslím, že Fox News, já nevím, jestli Fox News na tohle to dokonce upozorňovala, ale zase je to držené jenom na straně, no a zase jsou tu lidi, kteří řeknou, jo, ty alternativní média, to o nich říkali, že jsou to ty fake news, takže to nebude pravda, jo. No ale tady na tom je vidět prostě ta manipulace, ta jasná manipulace, to jede, já jsem říkal, to vůbec neubývá na síle od inaugurace Trumpa, to prostě oni zmačkli pedal až na podlahu, jako to jede úplně v neskutečném tempu teďka. To je hodně zajímavý, protože něco podobného bylo v České televizi. Ústy moderátorky Anety Savarové uvedla, bylo to, kdy ono to bylo, ve zprávách 20. května 2014, tuším, a teď si to nevybavím, tak to bylo v souvislosti s tou Donbaskou arénou. Oni uvedli, že lidé zaplnili Donbaskou arénu. Byly tam záběry na 100 000 lidí, mělo to vyvolat podporu ukrajinského režimu, Petro Porošenka, jo, tý ukrajinský promajdanovský vlády v Kyjevě a originální záběry potom ukázali, že tam bylo jen pár desítek lidí, ale záběry byly upravené tak, aby to vypadalo, že je stadion úplně zaplněný. Mimochodem kapacita té Donbas arény byla 52 187 míst, takže žádný ani 100 000 lidí tam být nemohli, jak oni říkali. Jo. Takže to je přesně úplně tatáž manipulace z české televize, takže to není jenom CNN. Ano, ano. To jsou klasické, to se dá najít o kterýchkoliv kontraverzních akcích nebo protestech, kolikrát bylo na internetu někde od někud. Fotka Saddama Husajna, socha Saddama Husajna, když ji strhovali, ta známá fotka, to známé video, když strhávali sochu Saddama Husajna v Iráku, tak samotní žurnalisté psali, bylo to prezentováno, jakože stovky Iráčanů tam nadšeně mávali a tleskali a žurnalisté říkali, to jsme byli my, kterých tam bylo nejvíce, na balkonech v hotelu, kteří jsme to fotili, pak tam byli američtí vojáci a pak tam bylo pár Iráčanů, to bylo všechno. Ale bylo to, vzala se jenom fotka z nejlepšího úhlu, kde nebylo vidět, že tam vlastně nikdo nebyl a já jsem potom viděl někde videa z jiného úhlu, kdy tam opravdu nikdo nebyl, když strhávali tu sochu. Takže víš, o čem mluvím, o tom videu, kde mu ten americký voják nebo kdo to tam přetahoval bajku přes hlavu a tankem to tahali dolů nebo čím to. Přesně tak, no, ono to bylo popisováno jako právě dobytí Bagdádu a dobytí vlastně celého Iráku a tak, no. Ano. Mimochodem jsem si vzpomněl, už se tady blížíme k závěru, že Donald Trump přikázal zveřejňovat statistiky zločinnosti páchané migranty na území Spojených států a jedině tak lze určit, jakým přínosem jsou migranté v poměru k domácímu obyvatelstvu. Co na tento výnos říkají média? Píše se o tom něco? O těch statistikách se něco někde psalo, ale to je v podstatě stejná, to se setká se stejnou odezvou hned, jakýkoliv takový pokus se setká se stejnou odezvou jako pokus o dělání statistik černých, kriminality černochu. Jo, to bylo taky zrušený vždycky se to setkalo se strašným odporem. Všichni ví, jaké je procento africko-americké populace, všichni ví, jaké je procento jich ve vězení, jo. Ale nechci, zase z druhé strany musím říct, že to není jen tak jednoznačné, protože ono je to, jak jsem předtím říkal kdysi, jak jsem mluvil o té obrácené diskriminaci a podobně. Ono je to v Americe zvrácené tady s tímhle, protože tam je záměrně, si myslím, držen ten rasismus, záměrně jsou drženy to napětí mezi rasama a tak dále a černí prostě nemají rádi bílé nemají rádi černé, protože jsou tam různé výhody, nevýhody, kriminalita, rasismus, školstvím není umožněno, že jo, ten kapitalistický systém, kdy si musíš zaplatit tvrdě, musíš platit za školy, jinak nemáš žádné vzdělání, ty veřejné školy tam stojí úplně za houby, to je prostě jak v těch špatných amerických filmech, tak hodněkrát to tam opravdu je, kdy se učitel bojí vůbec něco říct žákům, kdy jo a tak dále, takže ono to je, to není tak jednoznačné a statistiky kriminality emigrantů, jako emigrant je každý v Americe, nebo většina lidí, jo, a teď kam chceš jít, jako děláš emigrantů, kteří jsou jako první generace statistiky, nebo druhá generace, nebo jak to chceš říct, že jo, to je takové,
To je takové nedomyšlené, bych řekl. Zase, to je já si myslím, že to je takový krok od Trumpa trochu, že se takzvaně střelil do nohy tady s tím, jak souzdí s Mexikem. Protože no. na to jsou lidi hodně jakoby samozřejmě alergičtí, ty média na to slyší, že jo, a všichni, jak Američani, tak Kanaďani, jsou tady alergičtí na to, když něco jakoby řekneš o té migraci, jo, tady v Kanadě velice, oni prostě začali vykládat tady, že jo, náš ministerský předseda zase Trudeau, tak ten hned řekl, že prostě Kanada bude brát všechny, které Amerika nepustí. Jo, ježišmarja. A Kanaďani všichni tady tomu tleskají, jo, teď se to začíná tady zase hádat v Kanadě, že jo, kamarádi mezi kamarádama. Na mě tady taky, když jsem tam dal ten článek o tom Iráčanu Winnipegrovi, tak mi tam napsal taky můj kanadský kamarád, že na tom nevidí nic špatného, že prostě když tam bydlí 4 roky, i když je to student, tak už je náš, tak už je Winnipegr, jo. Takže tady je ta mentalita, my jsme všichni migranti a my jsme všichni jako od někud a tak dále, takže na tohle je ten Trump s tímhletím šlapl jako opravdu do něčeho špatného. Oni hrozně, ti Kanaďané, toho Trumpa prožívají, víš, jak si vyprávěl o té zubařce, jo, to mě taky docela dostalo. Víc než Američané, ano. No, právě. To řeknu pro posluchače, no, ráno jsem přišel jsem k zubařovi a sednu si, tak mě ta asistentka tam uvede do toho křesla, tak si tam sednu, ona mi říká, tak jak se máš, jo, jak se ta říká, how are you, a říkám, no, dobře, říkám, jak se máš ty, víš, ten Trump a to všechno, já jsem se tak na ní díval, teď si říkám, co tím myslela, je proti Trumpovi, nebo je zničená z té protitrumpovské nálady, co tady panuje, a pak jsem si říkal, no, hele, sedíš v zubarském křesle, ona má vedle sebe všechny ty haky, jehly, vrtačky a injekce, buď ticho, usměj se a nech to být, vůbec nic nerozebírej. takže jsem se jenom usmál a pokrčil jsem rameno a neřekl jsem ani slovo. Tam člověk musí otevřít pusu, ale přesto být sticha, že jo, když potom musíš. Ano, ale tady jsme opět u toho, opět u toho, přesně co říkal ten Černoch a to, co říkám já, všichni ti liberálové, ti pravdoláskaři, ti sluníčkáři nebo ti snowflakes, tak všichni ti, kteří jsou pro ty lidské práva, pro veškeré ty věci, jsou nejagresivnější lidi. Jsou nejagresivnější lidi, kteří neváhají útočit okamžitě na někoho, onalepkovat ho a tak dále. Právě proto jsem napsal nedávno na Facebook, že všem, napsal jsem tady na Facebook něco, A napsal jsem za to, ale je to v podstatě jenom můj názor, ale pokud nesouhlasíte s mojím názorem, Kriste, to se budou dít věci, to budu potřebovat zdarma psychologického psychologa, budu potřebovat bezpečné místo na to, abych se zahojil a budu potřebovat růžovou upletenou čepici, protože to jsem si dělal v srandu, jako jo, tohle dělali přesně ti studenti na těch univerzitách a tak dále. To jsou tady tihle lidi, okamžitě jak nesouhlasí s jejich názorem, tak oni se psychicky sesypou, tak univerzity jim hned dávali zdarma psychologi, oni hned jim vyčleňovali místa, místnosti, kde třeba byly nápisy Trump free zone, jo, zóna bez Trumpa, zóna, aha, kde Trump nemůže, jo, tak oni se tam uchylovali a univerzity jim kupovali vycpané plyšové zvířátka, jo, oni se tam pěkně, to mluvíme o lidech, kteří jsou studenti na univerzitách, kteří budou budoucnost, jako země, budou manažeři, budou v nějakých pozicích, tohle to je budoucí generace. Hele, oni možná by jim neuškodilo, kdyby šli pořádně máknout na nějakou farmu Trumpova voliče. Nikam na venkov, jo, možná by je to přešlo, jo, tady to. Tam by se z toho sesypali úplně. No, možný. Ne, ale to jsou všechno budíš k ničemuvé, absolutní, to jsou prostě lidi s nějakou psychickou poruchou. Donald Trump taky oznámil, že pokud by už bral nějaký uprchlíky, tak by to byly křesťané a další pronásledované menšiny. A typni si, kdo
kdo proti tomu zvýhodňování křesťanů jako první vystartoval. Ne neomarxisté, žádní snowflake, žádní sluníčkáři, pravdoláskaři, žádná neoliberální média, ale američtí katoličtí biskupové. Jo? Takže ten hnus, to bahno vytékající z kanálu v naší společnosti je ještě ve větším rozkladu, než jsem si původně myslel. On řekne, že by přijímal křesťani a první, kdo proti tomu vystartuje, jsou právě američtí katoličtí biskupové. Jo? Toto bych nečekal opravdu. Tohle jsem sám ani nevěděl, ale ani mě to nepřekvapuje, když poněvadž, když se podíváme, co se děje dneska s Vatikánem, co se děje s tou církví a tak dále, tohle je... Nevím, tady je jasně vidět, že ta církev se totálně zaprodala nějakému tady tomu světovému pořádku, nebo jak tomu chce člověk říkat, nebo tomu zamuslimovávání země, nebo já nevím, to se nedá jinak vysvětlit, takže mě to ani nepřekvapuje. Mimochodem Donald Trump taky deklaroval trest smrti pro pedofily, protože jen na území Spojených států je denně znásilněno cca 2000 dětí. Že kdybychom tohle zavedli v Evropě, tak bychom se už vůbec nemuseli strachovat o budoucnost našeho kontinentu, neboť pedofilie je, ať chceme nebo nechceme, nedílnou součástí muslimské víry. Jsou také média proti, samozřejmě. Tohle to jsem nezaznamenal, jako já si myslím, kež by tohle to prosadil v Anglii, protože by neměli anglickou vládu už. A možná i pracovníky BBC. všechny by postavili ke zdi, nebo pověsili, ale... tohle to jsem nezaznamenal, ale já jsem nedávno kdysi říkal, že se blíží doba, kdy bude pedofilie zlegalizována. V podstatě už byly náznaky dávno, kdy samozřejmě to byly zase muslimské komunity, které se snažily snížit hranici pedofilie na 14 nebo na 15 let, něco takového. Mimochodem, já tu dělám rozhovor se Zdenkem Chytrou, který je v Německu, žije v Berlíně. On říkal právě, že tamnější strana zelených, tak té bývá připisována pejorativní nálepka strana pedofilů, protože tam bylo v 70. a 80. letech kauzy, kdy byli obviněni z pedofilie, kde se nám našlo x dětí, kteří vlastně oni zneužívali a tak dále. A oni právě, ti zelení, němečtí zelení, jsou velmi důrazně pro zamuslimovávání nebo islamizaci Německa, takže proč asi, že? No, jak říkám, nevím, tady o tom, o tomhle tom jsem nic nezaregistroval v médiích, ale proti trestu smrti se bojuje všude, jakoby tak všeobecně, i v Americe, protože je spoustu případů, kdy byli k trestu smrti odsouzeni nevinní lidé. Justiční omily. No, jak justiční omily, tak prostě a dobře, jak se řekne, negligence. Policie, jako jejich práce. Kdy policie odflákla práci, a na základě toho nebo prostě si chtěli něco ulehčit a třeba nějakého člověka, který byl přinutili k vypovědi a ten byl odsouzený k trestu smrti. Jo. Takže tam je v tom americkém soudnictví, nevím, to by si člověk možná povykladal lépe s paní Klárou Samkovou, která v Americe byla na stáži, myslím, že několik měsíců v americkém kongresu a tak dále, ta ví, a jelikož je advokátka, tak ta ví o soudnictví daleko více třeba i americkém, ale já si myslím, myslím si, že tam je spoustu děr, spoustu nedobrých věcí, kde já bych byl třeba proti trestu smrti, anebo trest smrti jenom v něčem, kde už je opravdu nějaký psychopat, kde není pochyby, jako jo, ale... Jasně, jasně. Jinak jsem tam nezaregistroval nic okolo toho v médiích. Tak fajn, tak to bylo všechno. Já si myslím, že jsme toho probrali víc než dost. Všechno, co se dělo kolem Donalda Trumpa, jeho inaugurace a následných několika dní, týden, dva týdny, jeho působení v Bílém domě, jaké executive orders, čili vládní nařízení on vydal, nebo ne vládní nařízení, výkonná nařízení, ano, které vydal. Takže Láďo, já ti moc děkuju, že jsi si nás udělal čas, byl to velmi podnětný, hodně zajímavý a určitě, až se něco cokoliv bude dít, tak budu rád, když to rozebereme znovu tady u nás v rádiu na Svobodném vysílači. Není problém, loučím se s posluchači, uslyšíme se zase později, pravděpodobně. Určitě. Já vám také děkuju za pozornost, poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a hostem dnešních hovorů u Klábosnice byl Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Zůstaňte samozřejmě s námi, vaším společníkem je Svobodný
vysílače, zůstane tomu tak i nadále, pokud si nás ovšem nevypnete, protože pro vás chystáme další zajímavé pořady, takže po zbytek dnešního večera i další dny, týdny, měsíce, roky zůstaňte nám věrni a budeme vám přinášet další alternativní informace z alternativních zdrojů, nikoli z agentur s přefiltrovanými informacemi, jak jsme zvyklí právě na korporátních médiích. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám pěkný zbytek večera a těším se opět na slyšenou při poslechu příštího pořadu. Hezký večer.